Zároveň i
z roku 72 nemocnou a statečně manažeři odmítli vydat do vězeňské nemocnice. Po jeho husté smrti se proces konal bez hlavního očekávání. Tuto odtajnou epizodou chci doložit, že záleží na potlačení pražského jara a na pozdější stíhání a neodstupání protagonistů měl Západ. Zatímco východní karatelé se obávali, že obrodný proces stane následovníky i v dalších zemích společenství a tím dojde ke zpochybnění jediného směru jediné centrály, západní tichý souhlas s trestním držením do Československa byl vyvolán obavou, že pokud by se zničený socialismus pochytil, musel by ho v rámci prevence pak vykořenit oni sami. Tak proč práci nepřenechat vojsku až se zvolby? Když o zahájení operace Dunaj přišel sovětský velvyslanec informovat do Bílého domu, byl prezident Johnson přijat jako posel dobré zprávy. Umyslí si pak podporučíkově povídali o krásách hlou v Fixasu. Zatímco se teď Evropě chodili tanky na šestině spojenců. Ty sovětské pak zapátkovali na víc než 20 let. Když se na vládeční režim řízeným pádem zhroutil a varšavská spoluvala zrušena, mnozí zmínkové, ke kterým se patřila i já, doufali, že přestupená válka je minulostí a že se vztahy mezi Washingtonem a Moskvou trvale prosunuly a protekly. Byla to však jen odsuzovaná víra, kterou vítězí Hegemon přes boží oko obhlížel terén pro své budoucí državy. Příští vojenské kolony na našich zemích kořeny americké vlajky. Jeden z průvěstů měl název Dunajská lista. Vyznat se proměná současného světa je velmi obtížné. Ani opustit staré křivdy není nic snadného. Přesto bychom se o tom nepokusit a přestat hledět na dnešní Rusko setrvačně černými brýlemi. Až když se zdáme, náš pohled se rozjasní a snáze pochopíme úkol, který Rusko v dnešním chaotickém světě na sebe vzalo. Tolik, který má úvod. A musím říct, že držel jsem ho před 48 lety taky, takže tohle. No když začala ta muzika, která tady začala, tak mě to připomnělo Někryče, který když emigroval z Ruska do Paříže, tak jednou přišel domů, zapnul svůj magnetofon, aby si něco poslech ze svých provokativních protisovětských songů a magnetofon vybouchl a bylo po Někryčovi. Takže ale tyhle ty písničky jsou skutečně skvělé. Je jich strašná spousta, myslím si, že není potřeba na ně zapomínat. Jedna z nich, když jsme tady u vzpomínek, nejzajímavějších věcí byly,
za Gorbačeva, když mě Světlana Počilbalovová, která byla redaktorka Lidgazety, posílala neuvěřitelné první verše, které měly tenkrát vůbec publikovat. Já vím, že v 88. roce k Vánocům jsem neměl co dát pod stromeček své Ludmile, tak jsem přeložil Tvardovského Právem paměti. Když to člověk čte dneska, tak má pocit, že čte vodičku. A tehdy to byla obrovská síla. Víte, je zajímavé, jak čtete staré texty a vývoj donutil společnost k drastičtějšímu chápání reality. Vám se říká, no tak, ale tohle dneska říct, je to až anekdotické, jako když ten Američan v Praze říkal Rusákovi, to já můžu říct svým prezidentovi, že je idiot a nic se nestane. A ten Rusák mu říkal, to já taky můžu o vašem prezidentovi říct, že idiot a nic se nestane. Ale co by bylo potřeba nějak asi, než začnu mluvit věci, jsou ty písničky, které hodně znamenaly a které držely takové ty ruské, sibirské hašlerovky, když to dál. U Noušadi byla Rudná jažába. No, to bylo u kůň měl rozednu plic. U Noušadi byla Rudná jažába. No, Lošačka, taky věcno něco, ale jak je znám, kůň není ovce. To Loušať na parády vyjezd žála a maršan prža v Nislavca. A maršálovi o tom neříkal. I maršal bědný mučil se a tráka. Maršal se taky, že měl rakovinu. Maršal bědný mučil se a tráka. No to, že na parády vyjezd žál, on mučil se a tráka, no a dnáko, ale přesto, on Loušadi a Béto mě zkazal. Loušadi taky o tom nic neřekl. Prošla veliká epocha, rozvěděla puch i prach. A Loušadi to dávným dávno i zdochla a maršala zgnajili v Salavkách. A maršal byl prostě pohřbený vládu Solovky. To byly obrovské spousty. Nebo když si dovolil celá řada těch spoutaně ironizovat ruskou, samozřejmě odděleně, selektivně u určitých vrstev, nenávist k Židům. Jo, to byly ty písničky papa. Svolen k železnoj darově, stroj litáči, život tam, jak bohy, těper jagatov, na rozboj i na sílě, i pjuja židov, i spasaju Rusiju. A Vysocký samozřejmě, když tohle to zpíval, nespíval to proti Židům, ale aby ukázal, jaká byla nálada ve společnosti a jak bylo možné, aby hitlerovci připravili Babí Jar, aby dělali tisíc zvěrstev, ale kolik bylo těch pogromů. Jeden z mých největších životních přátel byl profesor Wasserman, Žid, který přežil jen díky tomu, že ještě jako malýho kluka za existence carského Ruska ho odvezli rodiče do Ameriky, neboť tenkrát bylo období těch strašných pokrmů. Ale nechám toho, to říkám, zavinilo to, že jsem zaslechl jednu takzvanou blatnou pěsenku. Já jsem jednu zpíval v tom 68. a dostal jsem se proto do Bílé knihy TASu jako super kontra revolucionář, neb jsem říkal, vytáhli k čertu a tady nebyli. Když se na to dívám,
tak ještě si vzpomínám, jak třeba ve 4 ráno byli svolení v Moskvě do rádia svážení speciálními vozy KGB dom na Moskovský rozhlas Pjatnická ulica i hlasatelé českého vysílání v Moskvě. Jura Jakovlev už je po smrti, mi říkal, no my jsme říkali, tohle přece nemůžeme číst. Šlo o první zprávu o bratrské pomoci. Načež tehdy velký šéf vytáhnul pistoli v rádiu na redaktora a řekl, z této minuty vy na vajednom palažení. Ale už se živě nesměl ani do moskevského mikrofonu nic říkat, museli to hezky, pěkně prosím, pod kontrolou natočit a pak další dva kontrolovali, jestli se vysílá správný pásek. Tak to je jedna z věcí, které ukazuje, jak ten vpád k nám nakonec nemohl být jednotně přijímán, nejen když Jevtušenko napsal tanky jedu na Prahu, tanky jedu na Pravdu. Takže tohle to takhle. Ale to, co jsem za těch mnoha dalších let poté, všichni, nebo starší lidi si to pamatují, nebudu se vracet k samotnímu srpnu 68, ale potom, kolik ruských přátel nacházelo cesty, aby se omluvilo za to zacnout. Oni nemohli, protože to bylo vedení a je třeba rozlišovat vždycky obyčejné lidi a režim. To v každém případě. Ale kolik oni říkali, že nejvíc, a především i ty sovětští Rusové, když tím, že jsme vás takhle zničili, jsme zarazili vlastní. To bylo nesmírně zajímavé, že oni věděli. A já si ještě vzpomenu, jak za mnou přišel Milan Weiner v rádiu a říkal, prosím tě, seber se a jeď do Budapešti. V Budapešti bude koncem února na týden až do začátku března světová konference komunistických stran, tam přijel Suchlov, a chtěl donutit ostatní ty komunistické strany, jejich představitele, aby společně v tom Budapešti odsoudili tu tendenci, která u nás teprve se začínala vlastně rozvíjet. Tehdy jsem napsal do rádia z Budapešti ten komentář, je to 15 let od Stalinovy smrti, ale stalinismus panečku žije. Tohle to jsou vzpomínky tak první. Já myslím, že dneska bychom měli tedy říci něco víc o současném Rusku. Současné Rusko je velice v těžké ekonomické situaci. Pokračuje něco, co je zaviněno tím, že nepochopili teď nutnost třetí cesty. Já bych řekl, že když zase vzpomínka, vraceli jsme se Dubček s letadlem, který letěl k Jelcinovi zpátky. A když jsme nasedli ve Vnukovu a letěli potom zpátky, tak Dubček za mnou přišel a říkal, jestli bych mu nechtěl dělat tlum nějak tajemníka. Já jsem řekl, nezlobte se, ale já myslím, že nejsem tak špatný novinář, abych chtěl dělat úředníka. Tak tohle to, ale udělám pro vás cokoliv. A on volal potom, týden potom a říkal, jak já mám odpovědět Klausovi na to, že on mě obvinuje, že já jsem pro třetí cestu. Já jsem říkal, ale podívejte, na konci mýho, už tehdy životu, když je to už 48 let,
jsem říkal, já už nemám žádný iluze o jakékoliv ideologii. Každá slouží něčemu, ale aby sloužila ideologie lidem, tak mně zůstávají dva principy. Za každou cenu být svobodný a neupírat tu svobodu jiným. A za druhý sociální soucit, protože bez toho bude bezbřehé vykořisťování. Když dokážete dát dohromady svobodu pro lidi, svobodu projevu, nebo jasnost se, protože nejstrašnější je, a to mě říkal Jirka Hájek, náš geniální ministr zahraničních věcí, svoboda není ani tak v tom, že můžete dělat, co chcete. Jako spíše v tom, že nemusíte dělat to, co nechcete. A to je veliká věc a platí to dnes. Platí to dneska, že vy můžete odmítnout něco, co nechcete. A přitom už kolik lidí říká, no já se ti, tohle to je nutné. A Dubčekovi jsem tenkrát řekl, dobře, já vám napíšu, a vyšlo to na celou stránku v obnovených Lidovkách, že tedy je Dubček proti třetí cestě. Ale dvakrát jsem se s ním hádal o ty formulace, protože nechtěl jsem já mu vnucovat své názory, ale nechtěl jsem, aby jednou musel příliš mnoho z toho slevovat. Já jsem přesvědčený, že socialismus je skutečně nenapravitelný v té podobě, jakou jsme ho znali a bude ho třeba znát. Stejně tak jako kapitalismus je šílený v té podobě, jaká tady je. Je potřeba ta třetí cesta, ve které je potřeba, aby lidi byli svobodní, ale aby nebyli pod botou. Myslíš se, že je to snadný? Já nevím, jestli k tomu někdy bude moct s nějakou solidní platformou někdo ideově, organizačně přijít v 21. století. Já nevím, jestli to bude možný ve 22. století. Ale boj za to, aby svět byl lidštější, tady bude vždycky. To je, myslím, strašně důležité. Mně se hrozně líbil John Gray, když napsal eseje proti pokroku a jiným iluzím. A dokazuje, že před 10 000 lety byli lidi strašně zdravý jeden vůči druhýmu, sousední vesnice. No ale co to je řezání hlav v kostele? Co to je to šílený bombardování, kdy z lidí nezbyde prášek? To jsou to napalmové bomby ve Vietnamu. A teďka začíná nová akce, která se týká toho, jakým způsobem Taliban likviduje vládu a kabulská vláda se omezuje zase jenom na nejbližší okruh. Zase je svět stejně krutý jako před 10 000 lety. Tak o jakém pokroku mluvíme? Můžeme mluvit o obrovském technologickém vývoji. Teď já jsem si uvědomil, teďka je to 25 let, co byl v Moskvě puč. A tehdy nebyly mobilní telefony. Uvědomíte si, že to byl puč úplně jiného typu, než k jakému by mohlo dojít dneska. Technologie moci tehdy byla na jiné úrovni, než je třeba technologie moci, včetně toho, co by chtěl Putin, ale taky, co může Clintonová, co může Merkelová se svojí merkelizací Evropy. Čili tohle to, když vemete, tak je potřeba v dnešním Rusku říct. To Rusko se spoléhá především na Čínu. Říká Čína a Rusko, to jsou bratři. Zatímco Čína, když se dívá na Rusko, tak se na to dívá jako na profesor, na žáčka čtvrté třídy. To je prostě, vy víte o tom, zajisté vám neuniklo, že Čína vyslala kvantovou družici.
Vy víte o tom, že to, co se dělá Kadaraš, kousek od Marseje, silami celý planety si dělá Čína doma sama jako jeden z největších projektů moderní vědy v oblasti energetiky. A když se podíváte na poledník Pekingu a rovnoběžku Šangaje, tak na jejím průsečíku najdete, kde se tohleto dílo děje a má to třikrát větší náklady v dolarech. No a zároveň se vrátíme asi k tomu, že dnešní Rusko skutečně má hluboko do žlaku pro obrovskou spoustu. I když se administrativa Putina snaží živit, jak může, to a dá se říct, že dneska už jenom opravdu jen 10% lidí pod úrovní bídy, ale to je obrovský vzestup od té doby, co Rusko existuje. A dneska je tam i mnoho ze svobody slova. Třeba teďka poslední dva roky mělo Rusko znamenitou úrodu. Vyváží desítky milionů tun zrnin do Číny, do Iránu, do Egypta, do Sýrie, do Iraku, do Saudské Arábie. No ale samozřejmě, když budete číst agrární listy ruský, tak uvidíte, kolik je tam rozlobených vysokých odborníků, včetně ministrů jednotlivých regionů, kteří říkají, dobře, je to správný, že vyvezeme hodně, ale proč vyvážíme tu nejkvalitnější pšenici ven a chleba tady děláme jen z toho, co zbyde. Naposled jsme měli kvalitní bílý chleba v Rusku ještě za Brežněva 1980. A teďka vám to v tom odborním přesunu takhle je. Čili to Rusko už dneska se smí doma hádat o obrovskou spoustu věcí. Umí a neustále mění parametry chápání, jak je vývoj společnosti. Teďka ve Volgogradu bylo zasedání státní rady o tom, co se má dělat s vodou. Bylo to míněno tak, že zatímco v Americe, v Británii, v Německu, ve Francii, ale především třeba v Anglii, v Holandsku, jsou skvěle využívané vodní cesty pro dopravu a že to má jeden z klíčových bodů vůbec vývoje společnosti, tak Rusko, který má 100 000 řek, je vodní transport, doprava vodní, která je důležitá s obrovskou spoustou nejdůležitějších komodit. Jen ze 2% pokrývá to, co by dopravní infrastruktura měla mít. A přitom nečistí se koryta řek. Takže je to, co dřív bylo ještě před 15-20 lety, že jste mohli, ta splavnost řeka celkově byla normální, to je dneska absolutně zapikolovaný. Když bych vám přišel k tomu zase říkat, jak bylo minulý rok a předminulý rok, co byly za válečné scény na Sibiři, kdy genky ruské prodávali nejlepší kvalitu dřeva do Číny čínským gangům. A ještě si s tím vlády ani v Pekingu, ani v Moskvě neporadili, tak si řeknete, ale co, o co se snažím říct? Že domnívat se, že tahle země, která se snaží řešit obrovskou spoustu svých domácích problémů, tvrdit, že je nebezpečná mezinárodně, že nás může zítra Rusko přepadnout, no Putin můžete mu nasadit, jak chcete, psí hlavu, ale blázen to není. To je člověk, který strategicky myslí. A především
To, co se teďka odehrálo, že na Estonsko, Litvu, Lotyšsko, Polsko po čtyřech praporech tam dodali Britové, Američani, kdo ještě, dokonce Němci, poprvé Němci, mohli jít do téhleté oblasti. Když vezmete tohle, co se tam tedy stalo, tak nikdo neřekl, že prakticky nejde o nebezpečí, že by Rusové chtěli přepadnout tyhle ty oblasti, které pro ně strategicky v době raket vůbec nemají smysl. Ale jestli nešlo Dick Cheneymu, Rumsfeldovi a těmhle těm strategům o to, že může nastat nebezpečí, při které by chtěli schránstnout západňáci Kaliningradskou oblast. O to šlo především. A kdo sleduje každodenně zprávy, tak si musí uvědomit, že těch 25 hlubokých voltů, jak to říkají v Incirliku, kde byla té nejdůležitější taktické atomové zbraně, to jsou ty B-61, které tam je asi 70, což je nejvíc amerických taktických nukleárních zbraní v Evropě vůbec. Tak je rychle teďka pokoušej se přesouvat. A to do Rumunska a do Bulharska, což jen kvůli tomu, že tyhle ty státy s tím nevyslovili souhlas, tak je to veliká, veliká arogance. Veliká arogance, on to asi nefunguje. Jo, je to veliká arogance sofijské a bukurešské vlády, tedy k těmto vládám, když Amerika se jich nezeptá a najednou přemysťuje tyhle ty, oni tomu říkají buster bomby. Ty B-61, je jich v Evropě na 200, v Incirliku jich bylo 70, možná 75, dostanou se do teďka, když se to Američanům povede, protože ten Incirlik je obklíčen 12 tisíci Turky a jak se pamatujete, když v 74. Turecko obsadilo severní Kypr, tak se rozčílil americký kongres, že tedy zatlačí ekonomicky na Turky. A jak to dopadlo? O 3 roky později kongres couvnul. Teďka taky může být prakticky nejdůležitější jaderná západní základna Atlantického paktu, samozřejmě v amerických rukách, velice ohrožena. A jak je jasné, aspoň z posledního dnešního nočního pohledu izraelských výsvětných služeb, Debka vám, přečtěte si to na Debce, píše o tom, že zřejmě to budou velice akrobatickým způsobem dostávat do Rumunska a asi do Bulharska. Mohli by využít největší americkou vojenskou základnu na Balkáně, to je v Kosovu, no ale tam je to 200 kilometrů od dvou, tří ohnisek, kde by byli džihadisti schopni se k tomu dostat. A kosovská letecká základna Spojených států není vybavená na ostrahu atomových bomb. Ty atomové bomby jsou v průměru od 40 kilotuny až po 400 kilotuny. Jsou to bomby schopné prorážet do 170 metrů pod povrch země, ukryty, takže neexistují zatím ve světě, v Rusách to nevíme, v Rusku to nevíme, ukryty, kde by mohly být velitelské body. V
podstatě jen 300 metrů silný, celkově neporušený granit, žulový povrch by nedovolil B61 zasáhnout. Takže tohle to jsou situace, v kterých my dneska jsme. Ten Putin samozřejmě dělá maximum pro to, aby teďka předvedl chvilku volební souboj o jednotlivých oblastech. Tam skutečně už máte dneska 260 politických stran, které v jednotlivých regionech a oblastech Ruska už můžou hrát svoji roli. To držet to pod pokličkou, ten vývoj v Rusku není možné, svoboda slova jde dál. No a poslední, o čem bych se měl asi zmínit, když už takhle jako stařec přeskakuju od bodu k bodu, je ta Ukrajina. Vy velice dobře víte jedno. Ještě před 2 roky, kolik bylo západních expertů, vemte si Observer, vemte si Guardian, vemte si Washington Post, že Rusko má sílu, konec konců dokázalo to teďka v Sýrii, během 3 neděl převálcovat levobřežní Ukrajinu, tedy tam, kde teče Dněpr, směrem k Moskvě. Dneska už všichni říkají, že ta Moskva je papírová. No není možný obsadit kus cizí země, aniž byste to zabezpečili pozemními oddíly. Moskva nemá pozemní oddíly na obsazovací operace území. Jinými slovy, Putin nekecá, když říká, že jeho strategie je asymetrická co do síly, ale z hlediska obrany dostačující, z hlediska útoku ne nedostačující, ale není nutné plánovat tento útok. A konec konců, ono to stojí šílený peníze. To, co se stalo s Krymem, bylo kvůli Sevastopolu, kvůli vojenský základně. To, co se stalo na Donsku a na Luhansku, to nebylo v režii Putina. Tam se prostě velice zbouřili a Igor Střelecký, který tam byl jasný, ten říkal, Putin ať jde k čertu, ať jde Kyjev k čertu, tady bude to mami. No tak samozřejmě, že tam na to doplatila ruská země nejvíc, protože oni musí jim pomáhat, ale že by měli zrovna na tomhle to vzájem. No, dalo by se ještě teďka vytahovat z paměti z poslední doby, co se k tomu dá říct, ale myslím si, že už je na čase, abych přehrál mikrofon. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Já, když jsem si připravoval to dnešní povídání, tak jsem si říkal, že by to bylo o ruském vzpomínání a zapomínání na 21. srpen roku 1968. Já mám k tomu několik takových životních zážitků nebo peripetií. Za prvé v roce 68 a 69 jsem patřil ke studentům, kteří se velmi bouřili proti sovětské okupaci, proti tomu, co bylo. Nakonec jsem dostal 2,5 roku za podvracení republiky.
Patřil jsem v průběhu 70. a začátku 80. let k disidentům, k jedním z prvních signatářů Charty 77. Po roce 1989 jsem se nešel věnovat archeologii, ale nastoupil jsem na ministerstvo vnitra, kde jsem začínal jako ředitel protiteroristického odboru. Pak jsem to dopracoval na náměstka ředitele služby, pak mě vyhodili. Byl jsem předsedou nezávislé komise, která řešila odvolání proti některým paragrafům lustračního zákona. Nakonec jsem se stal poslancem a v roce 98 ministrem vlády. A v roce 2000 mě poslali do Moskvy. S tímhle, jako z hlediska Rusů, velmi zajímavým backgroundem. Je pravda, že spousta lidí si tenkrát myslela, že je to velmi nešťastný počin, protože já s mou minulostí tam. No, musím vám říct, že jsem si ověřil na vlastní kůži jedno rčení, které nedávno použil ruský prezident Vladimír Putin ve svém při tom interview, který měl s Národem, kdy říkal, být přítelem nebo nepřítelem Ruska je stejná čest. A jinak pokud šlo o Rusko samotné, tak jako bych asi měl potrhnout, že jsem nikdy nebyl v Sovětském svazu, protože jsem neměl pas, takže jsem nemohl nikam cestovat, a pak, než jsem se tam dostal, tak se Sovětský svaz rozpadl. Takže já jsem poprvé přijel do Ruské federace někdy v lednu 1993 na konferenci, kterou pořádali ruští disidenti, konkrétně Sergej Grigoryans. Ta konference se jmenovala velmi hezky KGB včera, dnes a zítra. Poznal jsem tam spoustu lidí, mezi nimi i ty, kteří demonstrovali na Rudém náměstí, ale i třeba v tehdejším Leningradě proti okupaci Československa. Zůstali, jako samozřejmě nezůstalo to pro mě bez následků. Když jsem si prohlížel fotografie z těch prvních konferencí, tak bohužel musím konstatovat, že celá řada těch lidí, kteří tam vystupovali, mluvili, organizovali to, tak je po smrti. A jenom menší část z nich umřela přirozenou cestou. Jako příklad je třeba Galina Starovojtová, někteří další. Takže a já jsem právě, když před nějakou dobou vznikla ta aféra se syny paní Gorbaněvské, kteří protestovali vlastně proti našemu prezidentovi, který vyznamenal jejich matku, tak od té doby jsem se pořád podivoval nad tím, že naprosto nechápu, proč to vyznamenání nedostala Larisa Bogoraz, která organizovala tu demonstraci na Rudém náměstí. Pak jsem pochopil, Larisa Bogoraz nejenom, že protestovala proti okupaci Československa, ona protestovala také proti sovětskému vpádu do Afghánistánu. Ona ale také protestovala proti bombardování Jugoslávie, Srbska. A její poslední protest v roce 2003 byl proti útoku na Irák. Jako projevilo se to, tam jsem se poprvé styděl za naši televizi, protože když Larisa Bogoraz umřela, bylo s tím rozloučení, tak Česká televize, která tam natáčela kde co, tak tohle se nezúčastnila. Bez ohledu na to, o koho šlo.
Jinak musím říci, že pokud přišlo na 68. rok, tak tam velice záleželo na tom, s kým jsem si povídal. Jestli to byli disidenti, tam to bylo jasné, ty to viděli stejně jako my. Dokonce ještě jako více po rusku a více emocionálně, protože jim vadilo, že oni byli na té špatné, že jejich země byla na té špatné straně. Pokud šlo o inteligenci, tak tam to bylo velmi podobné. Já nikdy nezapomenu na takový přípitek, který měl někdy v roce 2003 nebo 2004 tehdejší ministr kultury Michail Šripkoj, který se už před naším listopadem kamarádil s Pavlem Dostálem a při nějaké příležitosti, která se týkala akce, kterou ruské ministerstvo kultury podpořilo, tak se vyjadřoval také k té záležitosti srpna 68. A on tam začal takovou anekdotou. Říkal, víte, co je to židovská máma? Víte, to nemusí být židovka. A také to nemusí být matka. To je prostě žena, v jejíž přítomnosti se automaticky cítíme provinil. A taková židovská máma pro nás, ruské intelektuály, jsou čeští intelektuály. Pokud, no, já jsem potom v Rusku hodně cestoval a setkával jsem se buď z politiky, ale protože většinou ty mé cesty do regionu byly s našimi podnikateli, tak tam na politiku a na tyhle věci nedošlo. Takže takové ty kontakty s lidmi, těmi místními, pokud to nebyli partneři našich podnikatelů, tak většinou byli policajti, kteří nás doprovázeli, nebo lidé, kteří pracovali pro ministerstvo zahraničí, a protože měli velvyslance v regionu, tak ho museli provázet, aby pak mohli, to se od dob Sovětského svazu nezměnilo, oni v tomhle mají pořádek, aby referovali o tom, co říkal, s kým mluvil, jak to tam bylo. A takže někdy jsem zažíval takové zajímavé překvapení, jako třeba v Samaře, kdy velitel toho policejního doprovodu, těch aut, který nám tam razili cestu k dopravní špičce, tak při první příležitosti ke mně přiběhl a vrch se ke mně a říkal, víte, já na vaší zemi nikdy nezapomenu. Pro mě ty roky, které jsem strávil v Milovicích, byly nejkrásnější léta v mém životě. Říkám, naštěstí jsem byl dostatečně už otlučen, takže jsem ani nemrk, poděkoval jsem mu, že má na nás takové hezké vzpomínky. Ale pak jsem si zase povídal s jiným člověkem, který byl údajně teda opravdu zaměstnán na nějakém Vestadropolu, na místním oddělení ministerstva zahraničních věcí. Nicméně já jsem se na něj koukal. Šíleně připomínal jednoho mého podřízeného z doby, kdy jsem nastoupil v tom roce 90 na ministerstvo vnitra, oni byli skoro jako dvojníci, tak jsem si říkal, stejní lidé mívají stejné osudy,
tak jsem to zkusil a říkal jsem mu, ale vy jste dělal u kontrarozvědky, že jo. Jak jste na to přišel? Tak jsem mu přiznal, že podle toho, jak vypadá, koho mi tedy připomíná. No a pak jsme jako chvilku seděli, pili jsme tu vodku, on se rozpovídal a tam byl zase pohled toho člověka, který tohle dělal profesionálně, měl to na starosti a on říká, já jsem byl v Olomouci. Víte, a já jsem si dobře všimnul jedné věci. Vy jste nás neměli rádi, mluvili jste o nás, že jsme okupanti, a v každé rodině byl aspoň jeden, který s náma kšeftoval. Takže by bylo dobré, když si na to vzpomínáme a vzpomínáme i na těch 21 let, tak aby jsme si připomněli i tyto věci. No ale musím říct, že asi to nejlepší, co jsem slyšel o pražském jaru, nakonec i o tom srpnu 68, tak bylo od jednoho starého generála, komunisty, přesvědčeného, já mám pocit, že byl zapletený v tom puči, který byl před těma 25 lety, a on říkal, jak on to položil, protože to bylo na nějaké schůzi bývalého sovětsko-československého přátelství, a takže mi tam položil dotaz a říkal, a nemyslíte si, že naše perestrojka a glasnost a pražské jaro jsou z jednoho hnízda. A já jsem říkal, no, jako mimo jiné, Zdeněk Mlynář a Michail Gorbačov bydleli spolu na studentské koleji. A kamarádili se celou dobu. A když se podíváte na to, co jsme chtěli v 68. roce a s čím potom přišel Gorbačov v roce 86, tak ono se to lišilo jenom tím rozdílem těch 20 let. Ale jinak ne. Říká, vidíte, a vy jste nás nakonec zničili. Měli jsme počkat. Takže jako když tak, pokud budete chtít, tak mohu k tomuhle pak odpovídat ještě na nějaké dotazy, ale já si myslím, že je třeba dát prostor i kolegům. Tímto mýtem začali mnozí poměřovat minulost, což není
ale začali ho i projektovat do dílů budoucích, což je mnohem horší. Vychází přitom z čechocentrické premisy. Československo je jako pupek světa, jak v případě Míchovského komplexu píše Jan Tesař, a z lineárního, nedynamického pojetí dějin. Nebudu se k tomu příliš šířit, protože tady máme jednoho pána, tady na něj koukám, jmenuje se Miroslav Polarech, a ten potom ve své knižce, která nyní vychází v aktualizovaném vydání, píše mnohem více a mnohem důkladněji. Chci říct, můj problém je v tom, že koukáme na ten 21. srpen z pohledu Čech a nezasazujeme ho do toho, co se vlastně dělo. Polarechova knížka mě ze začátku strašně překvapila, nechci říct naštvala, ale vyhodila mě úplně z kolejí, protože on tam píše vlastně, jak naopak v tom 68. úspěšně probíhal proces odzbrojovací a sice se něco maličko stalo jako v tom Československu, ale v tom 67. se v tom Glasgowu sešel ten Kosygin s Johnsonem a Polarech o tom něco ví. Polarech se sešel a pak to bylo prostě docela pěkně, byla to taková svého druhu poziční smlouva, prostě dva největší se domluvili. A to Československo tam vlastně bylo jenom, že to Rusko si kvůli tomu jednání o odzbrojování dobralo tu jedinou zemi, kde vlastně nemělo vojska, aby vyrovnalo tu strategickou nerovnováhu. Že se to těm starým páprům tomu hodilo zašlápnout ten projekt třetí cesty, které to byl jenom takový bonus a spousta lidí na západě jim to velice dobře rozuměla, takže celkem to Československo nebylo velký problém ten srpen. Takže to je takový heretický vidění 21. srpna, který tady předkládám k diskuzi a sebe k odschování. Použiju tady trošku příměr. Já jsem totiž roky chodil na takový bytový seminář a to na rozdíl od studia třeba plzeňských práce, vám bude podkůži, protože nám to studium, který mě vlastně tady pak nostrifikovali jako bakalářský, trvalo asi 20 let. 20 let posledních. A to se člověku kreje spíš do podvědomí ten způsob myšlení. A ten způsob myšlení byl religionistický, nikoli teologický, přestože to přednášel teolog Milan Balaban, ale kombinoval to i s Milanem Machovcem a Edmundem Bondym a byly to velice dobrý roky. Něco jako v těch Milovicích. Teolog je zcela zanořen ve víře a vykládá si z náboženského pohledu. Religionista naopak vykládá si jako příběh, v němž vzniklo nejedno náboženství. A tak já si právě myslím, že národ, který je pokrk zanořen v mýtu, je bohužel velmi připraven na velmi účinné působení propagandy. A to si myslím, že je třeba rozbít. Působení mýtu k tomu bych jenom odkázal na takové dvě tradiční anekdoty o panu Zisovičovi. Kdysi dávno, 20. a 30. leta, jsem přišel ještě jiný film o tom, jak jmenoval se Exodus, byl to americký němý film o tom, jak Izraelité vyšli z země egyptské a šli do země zaslíbené. A když tam byla ta klíčová scéna, jak se tam rozestoupí to Rudé moře, tak tradice praví, že ze Zarůzkina se ozval hlas, pan Zisovič povstal a říkal, tak takhle to nebylo. Abych byl spravedlivý panu Zisovičovi, je připisována ještě jedna anekdota, dámy prominou, na Pesach se namáčí vajíčko do slané vody a na znamení hořkých slz Izraelitů, ale pan Zisovič říkal, to není pravda, to vajíčko se do té slané vody namáčí, proto by byla představa, kolik asi bylo vody, když se šlo přes to Rudé moře. Myslím si, že tvorba mýtů je velice potřebná.
Co se týče mého příspěvku, snažil jsem se soustředit trošku na tu protiruskou propagandu, které mám materiál osobně, pane Břicho. A krotí se. Mám za to, že nejvíc ten příspěvek asi vyjadřuje to starý narčení zloděj křičí, chyťte zloděje. Myslím si, že obecně se o propagandistickém boji dá říct si nejvystižněji to, že největším propagandistou je ten, kdo je nejvíce slyšet. Ten má obvykle i přístup do médií, má fondy, aby byl slyšet, aby někdo ho přezval, a když si vezmeme tyto účtenosti všech těch alternativních webů, kterým se říká proruské, a počet osob, které jsou schopní oslovit tím tzv. Bojovníci proti ruské propagandě, tak je to srovnání naprosto jednoznačné, totiž z toho hlediska, že od toho počtu oslovených můžeme odvinout finanční fondy do toho vložené. A tam je jasné, kdo pracuje ze svých prostředků a kdo pracuje z prostředků, odkud si převzorných. S propagandou máme letité zkušenosti. Je zajímavý, že velice pěknou definici tady použije od Bohumila Doležela z jeho knížky o Karlu Havlíčku Borovském. Totiž tak, že propaganda nepřipouští diskuzi. Doležel píše, svobodná společnost se nebojí přiznat si své chyby a hříchy a otevřeně o nich hovoří. Je schopna tolerovat nepříjemné kritické názory, protože ví, že pokud jsou oprávněné, vyplatí se to a pokud ne, někdo se to pozná ve svobodné diskuzi. Já nespomínám, že bychom byli pozváni k nějaké kritické diskuzi od pánů z evropských hodnot nebo z nějakých takových těch naopak, tamhle závislý Zdeněk Kratochvíl, který dělal tu akci k Oděse letos, a tam jsme si naopak pozvali jednoho pána, abychom s ním diskutovali, takže myslím, že jsme tu otevřenost prokázali, ale bohužel, jak se budou do těch financích, nemáme na to pořádat moc akcí, abychom to nepotvrzovali dále. Důležitým aspektem propagandy je to, že propaganda chce cíleně oslovit mládež. Tady chci upozornit na velice nebezpečnou věc, kterou prosazuje Člověk v tísni, a je to jakési metodická lekce pro školy, se kterou se snaží vniknout a provozovat i péči ministerstva školství. A ta se týká odhalování ruské propagandy. Což si myslím, že je skutečně brutální propaganda na nejvyšší úrovni. Kdyby šlo o program, který by učil studenty, jak odolávat propagandě, dokonce jak bych se přimluvil i za to odolávat reklamě, tak bych se hlásil jako dobrovolník. Ale toto je naprostý opak a je to vlastně snaha propagandisticky se uplatnit pod křídly ministerstva školství. Metody této propagandy jsou naprosto jednoznačné. Lze je vyzkoušet na opačném stanovisku. Mluvíme-li o samostatnosti Krymu, není přípustno mluvit o samostatnosti Kosova. Nedávno to jeden moderátor na 24 předvedl v přímém přenosu, kdo si tam chtěl mluvit o Kosovu v této souvislosti, a on tedy opakovaně a dost nehorázně ho slovo říkal, tady mluvíme jenom o Krymu. Mluví se o ruském zákonu, který požaduje po těch činitelích, aby se vykonovali, když působí v politické nebo podobné oblasti a jsou financováni ze zahraničí. To byl karval. To bylo nejednou omezování svobody. To byl vlastně Putin v přenosu v plné kráse.
Nemluvilo se o tom, že Rusové v podstatě i co do terminologie jenom přeložili americký zákon, který se jmenuje zkrátkou FARA, Foreign Agent Registration Act, který platí ve Spojených státech už od roku 1938 do dnes. Každý rok můžete si přečíst ty zprávy. Všichni, kteří přijdou ze zahraničí a jsou financováni, že já jsem financován francouzským tabákovým průmyslem, a mi řeknou, jste vítán. Máte to tady oficiálně daný a všichni víme, za čí peníze tady co říkáte. Když to nikdo neřekne, hrozí tam velice účinný sankce. Já se velice přimlouvám, aby takový zákon byl tady přijat, jenomže on nebude, protože by samozřejmě by odhalil ty ruské vlivové agenty, ale bohužel by odhalil i ty ostatní. Takže se neobávám, že by to přijat. Profesor Zubov, když mu pak někdy historie lehká, srovnává incidenty na Kremlu nedávno a připisuje je Rusům a přirovnává to klimatické provokaci v Libicích, provokaci Sovětského svazu ve Finsku v roce 1939, ale například tu tonkinskou provokaci, kterou začala větnamská válka, to prostě je dost dán, čili jeho mnohadílné dějiny Ruska vám doporučit asi nemohu. Mluví se o tom, že Ukrajina, nemluví se o tom, propaganda zřejmá i z toho, když se nemluví o věcech, které jsou naprosto jasné. O Ukrajině se mluví od určitého okamžiku. Nemluví se o tom od roku 90, nemluví se o tom, že Ukrajina v roce 90 si v tom vyhlášení suverenity dala, že navždy neutrální státem. To pak převzala v následující roce vyhlášení samostatnosti a na to se odkazuje ukrajinská ústava. Čili když v roce 2008 ukrajinští představitelé jednali o přijetí do NATO, jednali v rozporu s ústavou. O tom se také nemluví. Dneské věci jsou o tom, jak se mluví o Rusku, že to vědecko-technicky zaostalý stát, jak pan Polorek často připomíná, stačí se zeptat, jak se Američané vlastně dostávají do vesmíru. No, pomocí toho zaostalého státu, jak se zbalkovalo. Odkud jsou nejlepší notaři? Paní Clintonová, pan Soros se hrozně teďka zrovna, říkají, že to musíme z Ruska, protože to nikdo jiný nezvládne. Jak ta Amerika velmi uzbrojila Sovětský svaz? Zvláštní, že v té době se zrovna začaly v Číně hromadit ty americké dluhopisy. Jo. Takže to jsou věci naprosto jednoduché, které když dáte k sobě, tak najednou jasný je ta kryje všech odpovědí než otázek. Další věc, kterou jenom toho tady chci asi uzavřít, je o těch bojích proti ruským agentům. Mě vždycky rozesmává Bertolt Brecht a jeho výrok, když pochodujete proti nepříteli, dávejte pozor, aby nepřítel pochodoval ve vašem čele. Myslím, že zrovna tyhle ty protiruský propagandistický think tanky hrajou takovou roli, že si dávám někdy otázku, jestli dnes nemají za úkol zdiskreditovat jakoukoliv protiruskou akci tak, že vlastně tomu všichni nebude věřit. A pokud se vlastně vlastně si to vůbec věděl. Přirovnávám, zkuste si srovnat oblíbený sport nebo nejoblíbenější sport určitého národa. Dobře, když teda s tím kriketem tam si budeme rádi, ale Američané mají ten baseball, že jo, čili když to tak je ten míček, tak odpálejí to a ty tu hůlu odhodějí a teď všichni běžejí a porvou se o ten míček, jo, čili odpálíme a pak uvidíme. Když to Rusové, ty mají ty šachy. Takže když si je udrží Američany na délku baseballové palky od těla, tak celkem
výsledku mluví pochybností. Mimochodem, těm šachám ještě chci říct jednu pěknou věc. Jakási Barbora Umancová napsala krásnou knížku o ruském šachu. Konkrétně tam je velká dlouhá pasáž o Botvinníkovi. A když se tam mluví o tom, jak je možný, že vlastně Botvinníkovi se podařilo, on takovou bere jako tu hlavní postavu, se podařilo prostě v Rusku zavést ty šachy, tu buržoazní aristokratickou hru. Z toho udělala vlastně hru těch nejširších mas. A ona tam zmínila tu zajímavou věc. V Leningradě samozřejmě hromada Židů se toho zúčastnila, že mnoho těch sovětských šachistů a ruských vlastně byli Židi. A asi to směřuje trošku do té oblasti židovských typů. No, tím klíčovým momentem, kterým se to vlastně podařilo, bylo to heslo, které známe z těch šachových klubů sovětských. Šachy jsou gymnastikou ducha, Vladimír Iljič Lenin. On říká, jo, ale nikomu se nikdy nepodařilo dokázat, že to ten Lenin opravdu že. No to vypadá, že si to prostě ty leningradský Židi vymysleli. Díky tomu se šachy vlastně staly naprosto základní součástí vývoje mládeže v sovětském svazu a v Rusku. Mimochodem v Indii je teď začínají zavádět jako povinnou součást školních osnov. V této souvislosti ještě jedna pikantnost. Britové zavádějí takzvanou šanghajskou výuku matematiky. Víte, v čem spočívá? Spočívá v tom, že se těch dětí neptají, jestli chtějí umět počítat, ale že sčítají, odčítají na sobě a dělají. No, co se týče konkrétních věcí té protiruské propagandě, tady bych mluvil asi o tom, že předeslal bych to, že kdo neumí říct nic pozitivního o Rusku. No to platí i o Spojených státech, Číně, Izraeli, o Arabech, tak prosím, o nich nemluví vůbec. Zeptáte se, těžký kalibr, řeknete, a co Hitler? Řeknu, jo, koukal jsem na ty akvarely, nejsou špatný. A víte, co je zajímavý, Hitler byl proti úroku. A on to neměl ze své hlavy, měl tam velmi zajímavý ekonomický poradce. Ale píše o tom jediný Miroslav Ransdorf. Uvěděnil jsem to ček, že Hitler používal stejný argument jako Mr. Jambus. To píše ten Ransdorf. A ta argumentace je stejná jako tradiční islámská. Islámské bankovnictví je velice na vzestupu. A to z toho důvodu, že právě odmítá úrok. Neodmítá podíl na zisku, ale odmítá úrok. Co je to úrok? Úrok je podíl na zisku, který stoupá v čase. Ale čas je atribut boží. A Pán Bůh nám nemůže udělávat peníze. Říkají Arabové, říká Mr. Janus. A někde to obsal Hitler, ale rychle na to zapomněl, protože pak zjistil, že jsem vlastně s těma velkokapitalistama daří mnohem líp. Zeptáte se na hlava. Řeknu to, nevím o Havlovi říct nic pozitivního, ať je radši ticho. Já tedy pro sebe rozlišuju mladého Havla, kterého jsem měl rád, a starého Havla, kterému jsem nerozuměl. A když jsem si to takhle definoval, tak přiznám se, předeslal jsem, že budu heretický. Připomnělo mi to proroka Mohameda. A víte proč? Mnoho lidí teď mluví o Koránu. Každý je znovací slám. Ale všichni mluví stejně jako ty nejhorší islámští fundamentalisté. Vytrhávají jednotlivé věty z kontextu. Víte, jak je asi potřeba číst Korán? Já jsem dělal tu religionistiku, takže to je vlastně z Bible. Ona ta Bible je taková vánočka, je to takový spletenec. A když budeme to k tomu přistoupíme s úctou, zjistíme, že to je to opozice. Z mnoha různých pramenů a dává zase mnoho podmětů, mnoho otázek, víc otázek než odpovědí. Já
když jsem se zabýval tím Koránem, tak jsem zjistil, že vlastně je to jeden velký příběh. On ten Mohamed to zkoušel po době. A měl asi 25 následovníků. 45. Pak ze stár. A jako Havlovi mu sprdlo k stáru srdce a zkusil to pozorit. Zjistil, že to je mnohem teda. Ty výsledky se nedají srovnat. Mě až zatrhnulo, když jsem zjistil, kolik těch podobností tam je, ale dávám to jenom tak vyrvačky slova do pranice. Už jenom poznámku jednou procesní, ta použitá technika té propagandy je velice dobře popsána Arturem Schopenhauerem v jeho eristické dialektice, kde vlastně srovnává ty Aristotelovy poznatky a něco podobného napsal Karel Čapek, takže tam myslím, že kdo si to přečte, získá velmi dobrou imunitu proti těm jejich tátním pokusům. Co chci říct jenom k tomu, těm konkrétním rytůským akcím, které mě dost vytáčí. Narážím tady na to, co bylo řečeno přijetí srpna 68 v Rusku nebo v Sovětském svazu. Jindra Tomáš dělal kdysi náměstka ministra obrany, sociální demokrat, nesmírně poctivý člověk, ale bohužel tady prostě neměl nějak, nikdo nepotřeboval. Jindra mi kdysi říkal, že když byl v Rusku, tak mu říkali, no víte, oni opravdu těch 8 lidí na tom rodém náměstí, byl to trošku průšvih, ale to nebylo vůbec nic proti tomu. Jak strašný problém jsme měli s odporem vůči okupaci mezi válečnými veterány. Tohle jsem nedávno říkal před Lubošem Zaorálkem a on mi potvrdil, že mu v Rusku říkali to též. To je z naší strany asi velký duch a nezmapovaná věc. Tam bylo v podstatě mnoho i persekucí těch starých veteránů, kteří vyslovovali velikou nespokojenost s okupací v roce 68. Říkali, my jsme tam krváceli, spoustu kamarádů jsme tam nechali a vy jste to teďka všechno zničili. Další věc trošku kontroverzní je ten Afghánistán 1980. My jsme kdysi, měl jsem tu čest mluvit s Olegem Gordievským, to byl také vál, který asi 10 let dělal pro Brity a pár dní předtím, než by ho zavřeli, tak se mu podařilo vrchnout, žije v Londýně. A Oleg Gordievský velice se staral o to, aby Západ vzal Rusko dohody. Říkal, netlačte Rusko do kouta, neurážíte ho. Rusko patří na Západ. Člověk, který opravdu dělal proti Rusku, tak teďka dělal strašně pro Rusko. Nesmírně zajímavý člověk ten Gordievský. A on v podstatě nám dal podnět k tomu začít jinak promýšlet tu ruskou akci v Afghánistánu. Ona dokonce i veliká fanatická proti Putinovka Procházková Petra. Nejste, že tu jsme to tedy dali ani umylem. Tak tady on se uznávala velmi pozitivní vliv sovětských dob na ty islámské oblasti, které jsou buď to ještě v Rusku, anebo Rusku přilehlé. A já jsem o tom Afghánistánu začal přemýšlet jinak, do jaký míry neřeknu, že šikovně, asi nešikovně, ale teď je každý chytrý. Do jaké míry vlastně už v tom Afghánistánu 1980 ty Rusové bojovali tuto bitvu s terorismem. A pak ten konec studené války. Byla řeč o panu velvyslanci Jacku Matlockovi, který nedávno tady prohlásil, že Ronald Reagan byl velice vášnivý zastánce toho, že ukončení studené války nikdy nesmí být nazváno vítězstvím Spojených států po studené válce, protože si uvědomoval, že kdyby s tím nepřišel Gorbačov, tak se do dneška zbrojí. A přitom
tom ten regionál, to je zajímavý, to jsem vůbec netušil. Armin byl dobrý herec, takže to hrál, my jsme mu to žrali, on se ve skutečnosti byl strašně málo jaderných zbraní. Takže s velkým nadšením přivítal tu Gorbačovu iniciativu a celý si to vlastně vykládá dost jinak, včetně těch čínských nebo Čínů držených dluhopisů, jak jsem říkal. Takže ten konec studené války je podle mě zase jedním velkým mýtem. Další protiruskou propagandou je kauza Chodorkovský. To je člověk, který dělal takový zázrak jako v Kaní Galilejský. To znamená, státem vlastně výrobní vrt produkoval cosi, co teklo do potrubí, které bylo vlastně již panem Chodorkovským. Ta firma, která vlastnila vrt, ten v Rusku, firma, co vlastnila to ropné potrubí, ta měla ten druhý domysl na Kyboru. Takže z vrtu tekla vrtná kapalina, ale z druhého konce toho potrubí již tekla ropa. Takže takový člověk by za daný podvod dostal ve Spojených státech asi 399 let nebo nějak dodávají. Čili to byla další naprosto jednoznačně protiruská propagandistická akce. Další věc, na kterou jsme možná zapomněli, byly olympijské hry v Soči, kdy ty americké křižníky pro sport se všem pravidly pravící pohyb válečných lodí v Černém moři, tam křižovali a byli připraveni odvést a pozor americké sportovce. To byla hrubost na nejvyšší míru. Malajzijské letadlo, na 17, není dobře na to zapomenout. Vystřelili se ty obvinění, byly uvaleny sankce a od té doby se vlastně nic neděje. Co se týče těch sankcí, ale tady bych řekl, že určitá dějinná spravedlnost je dobrá, no oni ty Rusové sami se pokládají za poměrně pohodlné a nedělají na výrobu žádnou, nikdy nedělají ani tolik, kolik by bylo potřeba a říkají, že ty sankce vlastně jsou takovým možným dopuštěním, že to vlastně přinutí trošku začít dělat, takže vlastně, jak jsme viděli, i na potravinová burza Čikarská to potvrdila, Rusové díky sankcím museli začít makat a v podstatě díky sankce doufnou. Sestřel letadla v Turecku byl taky zajímavým propagandistickým tém, který se nesmírně nečekaně obrátil a to, co se děje teďka mezi Tureckém a Ruskem, myslím, že nedá spát mnohému propagandistovi na západě, protože ta věc je trošku až zázračná. Chci tady upozornit ještě to, že v dějinách Izraele bylo takové nejklidnější období od suezské krize do 6. války 56 až 67, co tam vlastně toho moc nedělo. Víte, jakou měl Izrael tenkrát koalici s Etiopií, Tureckem a Iránem. Byla to nearabská koalice. A ono se to teďka začíná pod tím ruským deštníkem znovu formovat a vypadá to, že tyto státy budou schopny uklidnit situaci jak v Sýrii, tak na celém Blízkém východě a to bez amerického přispění, což teda bude neodpustitelné. Proto se vlastně i teďka ta poslední akce v tom Riu, ten dopingový atak a tak dál, odehrávalo prostě už začíná překračovat meze, které by byli normální lidé schopni akceptovat a myslím si, že vlastně ta protiruská propaganda to přepálila a že nyní asi se dočkáme toho, že ten výsledek bude kontraproduktivní, k čemuž jsem chtěl tímto přistoupit. Děkuju.
Děkuji, já jsem tiše doufal, že všichni řečníci překročili limit, aby na mě zůstalo mín, protože když jsme to dojednávali, tak jsem se neprozřetelně slíbil, že na závěr řeknu něco optimistického, tak jsem si vědomil, že to není vůbec jednoduché, spíš naopak. Tak možná něco aspoň veselého, jen takovou historku, která by neměla padnout zapomenutí, protože i aktéři už nejsou mezi námi. Byla to historka, která se odehrála, souvisí bezprostředně z důsledky toho roku 68, se odehrála v tom parlamentu, který fungoval v roce 90-92. Já ji mám od Pepíka Meča, který už mezi námi není. A Duček byl tehdy předsedou federálního shromáždění. Ta jednání byla složitá, protože se přijímal spoustu zákonů a potom ještě v noci po 10. hodině byla politická grémia, on už nebyl nejmladší. A jednou, jak tam seděl v tom politickém grémiu, tak on říkal sudruhově. A teď oni všichni tomu začali smát, protože jakože považuje za politbíro, že jo? A on teda se vyděsil a teď koukl kolem sebe a tam viděl čínskýho stánka, Pepíka Meča, říká, pokrytně se říká, a veď pravý, sudruhově. Jedno, že to je takový historie spousta, jednou si někdo nebude pamatovat. No. Teď k tomu, co to je vlastně optimistické, no, to znamená, že z něco v tom, jestli někdy vůbec dojde k obratu od toho, že bude pořád úřahu, že jo, to je ten klasický vtip ruský, ta otázka na rádio Jerevan, kdy bude lépe odpověď, už bylo, že jo, tak být optimista znamená říct, že se něco změní a že nějak začne ta změna k lepšímu, kdy, jak, kdo to udělat. Se mělo říct, no, já to neúplně vím, ale pokusím se. A druhá věc, jakou dlouhodobou vizi prosadit, tak aby to nebylo nějaké štítko, aby byla vážně mysl, aby jsme měli podloženo. Otázka, co tomu může říct ten rok 68. Tak, když jsem si myslel, že nic si toho nevymyslím, tak docela úspěšně se rozbíráme na diskuze a se pořád snažím říkat, že jestli chceme něco změnit lepšímu, tak si musíme vyjasnit, jaké komplexní reformy budeme dělat. Konec tomu, ten 68. rok, tak ten byl právě o tom o reformách a to mnohem komplexní kvalitě, než chápeme dneska. Tam se za chvilku ještě dostanu. On měl určitý etos, on byl nabit určitým nábojem racionality. Jeden z takových krásných vtipů z té doby je otázka, je možné, aby člen politika měl paradisu? Odpověď byla, je to možné, ale musí být progresivní. Z 68. já si mě dělalo velký problém říct si, co z něho vypíchnu. A pak jsem si uvědomil, že my si dneska připomínáme výročí 21. srpna, ale 68. rok je poznamenán ještě jedním výročím, který souvisí s dnešním výročím, souvisí s významným výročím 50 let v letošním roce. A to je to, na co můžeme být oprávněni a hledy, jestli to víte, co se stalo před 50 lety. Rok 66, abych napověděl. No, hlavně vyšla nejslavnější kniha v oblasti společenských věd a to bylo dílo Radovana Richty a kolektivní civilizace na rozcestí, která určitě přispěla k etosu toho 68. Taky Richta tehdy připravil s tím svým týmem v Akademii věd to prohlášení před rozhodnutím, kterému potom byl do Švýcarska a osobně si telefonovali s Husákem, aby se vrátil. A hodně chtěl, aby se Richter jako reprezentant společenského jedním prostředku vrátil. Ta kniha byla fantastická, když ji dneska přečtete, tak on říká, tak to je přece jasný, tam jdeme ke společnosti, ve které musí být takové vztahy, aby se každý mohl svobodně rozvíjet, ale jenom to, aby ten svobodný rozvoj jednoho byl jako tím, co vytváří podmínky pro svobodný rozvoj druhého. Ale to ještě nestačí, jde o to, aby ten rozvoj schopnosti člověka se současně měnil v ten nejvýznamnější faktor rozvoje ekonomiky, včetně teda faktor růstu. Teďka ukazovat, jak je to možné s tím svým týmem, velmi široce pojatým interdisciplinárním. To byl ten etos 68. Tady nezazněla jedna věc.
ono to velmi vstřícné jednání Spojených států s tehdejšími představiteli Sovětského svazu, kde nás tedy obětovali, ono to bylo dáno ještě jednou věcí. Totiž v té době, a to nejenom v Paříži, ne ve Francii, ale tam to bylo asi nejdramatičtější, ale v samotných Spojených státech, ale třeba i v Japonsku a v Německu, probíhaly masové takové demonstrace studentů, byla většina univerzit byla obsazena, včetně Sorbony. Rudy Dučke v Německu vedl spolu mladých levých velmi kvalifikovaně, jo? To nebyli v té době žádní teroristé, to byli ty nejlepší intelektuálové, kteří tehdy ovládli ty univerzity a kde se dožadovali veřejných diskuzí a podobně. Jen pro zajímavost, v Hockenheimu, kde byla velká posádka Spojených států, tak když vrcholili červnové události tehdy v Paříži, tak tam byly nastartované americké jednotky, byly připraveny v terénu prostě do Paříže. Tak na to bychom také neměli zapomínat. Má-li se tedy odehrát nějaká změna k lepšímu, tak musí mít obrovský intelektuální rámec. To nemůžeme jenom kritizovat, co je špatně, ale musíme vědět, jak dlouhodobě měnit. To bude náš takový největší trumf, kterým se můžeme vybavit. A měli bychom ho připravovat, měli bychom nejenom říkat, co je řečí nepotřeba se bránit, to je samozřejmě potřeba vědět, ale také co prosadit, jakou máme perspektivní vizi. Ono to, co říká Rita, se dá přeformulovat snadno, takže o společnost je rovnost šancí, je to taková rovnost šancí, aby ty podmínky pro společenský vzestup, se tedy kariéru každého byly co není omezený majetkovými a jinými faktory. Aby ten lidský kapitál ty schopnosti člověka nacházel co nejlepší uplatnění. Ještě před pár lety se o tom mluvil zcela vážně, já vím, že vy namítnete, že dneska je to úplně jinak, že nejenom to, že se nebývale zrychlil proces bohatnutí bohatých a chudnutí chudých, že toto bohatnutí bohatých a chudnutí chudých vlastně probíhá zhora, že ta společnost nejenom naše je rozkrádána zhora, jak je vůbec možný, že člověk, který rozkradl nejvíce peněz v Evropě z veřejných fondů, to jsou biliony, které on přes zneužití funkce premiéra malé země, Lucemburska, odvedl z veřejných rozpočtů do daňových rájů, tak je naším prezidentem, nebo prezidentem, to je navíc teda on má i další parametry, které ho dělají určitým způsobem výjimečné osobnosti. Tak s tím se asi budeme muset něco měnit. Tak ta společenská segregace, ona už přerůstá v to, že v té společnosti žijí a bují obrovské enklávy nejrůznější. Vznikají se na bázi chudoby, migrace, konfliktu, animozické společnosti. A my budeme muset hodně dlouho napravovat důsledky tady tohoto té masivní exkluze, jo, která vedla k čemu? Že místo sociální spravedlnosti dneska probíhá nátlakové sociální nárokování. Úplně něco jiného, to není sociální politika, to je nátlakové sociální nárokování z pozic nejrůznější skupina, které je podporováno z hora a je obraceno proti těm, co pracují. To přece není takhle, že něco se bude muset dělit. A já doufám, že jakkoliv je dneska doba dramatická, jakkoliv jdeme nepochybně do velkých turbulencí, tak lidé pochopí, že nic jiného nezbývá, než aby se bránili a než aby se stali nositeli takové té vize budoucího, která bude realistická. Myslím, že i to, že jsme se dneska tady sešli koncem dovolených v neděli večer v takovémto počku a v takovéto náladě o něčem svědčí. A snad úplně na závěr, my všichni jsou štěšíte na té vědomostá otázky, tak jenom taková soukromá prosba nebo výzva ode mě. Dávejte velký pozor na to, s jakým poselstvím přijde ta baba na Moslák. Co tomu jednotlivým politici řeknou, co se dozvíme v té návštěvě, velmi podivné. To nejenom, že nebudou strategické bombardéry a jaderné zbraně stahované z Turecka. Tady může být vyvolána provokace a velmi se toho obávám. Buďme, jak to říkal ten lidé věci, no, takhle je to. Skvělý, kdyby nám mohl doplnit
k tomu dnešnímu večeru okud jednání o odzbrojení 67-69. Takže my máme jenom jeden mikrofon, ale tady je křeslo. A poprosím rozumělo Jirku, aby to křeslo dali takhle dopředu. A každý, kdo bude všichni mluvit, tak se může sednout. Vás tak vyvolává, ale vidím, že vědete, tak asi se úplně nezvolíte. Děkuji. Dneska mluvit o ozbrojování je velice aktuální věc. Protože já jsem měl dvě výhody. Žil jsem dost dlouho ve Spojených státech a měl možnosti i se svým přítelem, což byl šéf CIA, a s hustým šéfem podobné složky v tom místě, kterého jsem si velice vážil, super intelektuálem, jmenoval se Jakuškin, a jeho dědeček byl vůdce dekabristů po jejich protistranském vojsku. Super intelektuál. Tehdy se jednalo o dohodě nové atmosféry v roce 67. Byla válka v Vietnamu, byla válka na Středním východě a přesto v tomto krizové době se sešly Kosygin a Johnson, aby vytvořili nový posun ve vzájemných vztazích. To znamená i krize, krajní krize, a my dneska taky jsme v krizi z tohoto hlediska, má i pozitivní výstup. Tedy já jsem tomu řekl, byla to schůzka, vrchovná schůzka k nás borou, která se řekla, že to je spiritu k nás borou. Nová dohoda. Bylo to v roce 67. V roce 68 už byla udělána dohoda o nešíření atomových zbraní. Od dalších SALT 1. Další dohody mezi těma dvěmi velkými mocnostmi v té době. Ano, přišel tam Zoubek rok 68. Já si pamatuju, když jsem mluvil se zástupcem, já jsem v té době byl v Radě bezpečnosti, kde byl profesor Jiří Hájek jako minister, protestoval a tak dále. A pamatuju se, ten Američan byl úplně někde jinde a říká, co se tak rozčilujete? Byli jste socialistický zemí, jste socialistický zemí, se nic se nestalo. Svět má jiné zájmy, než jenom Československo, nebo Střední východ. Jde tady o daleko větší věci. To je pozitivní prvek. To samé se stalo i v době 90. let. Rozpad se bipolární svět. Spojené státy, a já jsem měl zrovna tu výhodu, že jsem byl Jirka Dungir a tak dále. Byl jsem velvyslancem v té době v OBSE ve Vídni, kde se znova jednalo o zvolení. Nejednalo. To ozvolení se dohodlo. 5 milionů sovětských armády zbylo milion. Z našich 1800 tanků a 1800 letadel zbylo, no nebo nám to říkat, kolik jich máme dneska. To byl výsledek rozpadu bipolárního světa. Pozitivní. Čili hledejme to. Američani tehdy měli na to, Varšavská smlouva se rozpustila vnitřně sama, a Američani neměli zájem na trvání NATO. To byly velké boje ve Vídni. A vůbec ne o rozšiřování. Vzpomeňme si na věc, co dneska jsou před americkými volnami. Zajímavé, že nikdo si nespomene na to, že když byly volby, měl být zvolen Clinton,
že tady PIS, co je instituce oficiální, a devátý vydali prohlášení, že Clinton je agent KGB, které se potřebovali republikánského prezidenta, jo? A že byl dokonce školnej týden v Praze v roce 69. Zajímavé, že dneska to nikdo nevšim, protože se nenapíšou, že Clintonová je manželka agenta KGB. Proč vás nic neprocesují, tohle takovýhle nedají. Čili, ale proč byla kampaň proti Clintonovi vedena? A vůbec proti této situaci? Protože Amerika byla proti rozšiřování NATO. I ten Kissinger, republikán a moudrý to člověk, řekl, že jestli bude rozšiřovat NATO, tak Polsko, tím země východoevropský, který chtějí rozšířit, ale oni chtějí vstoupit do NATO, jaké bylo, a ne jaké může být. Takže to je otázka vývoje, že i v těch krizových dobách, vzpomeňme si na karibskou krizi, ta byla krize před atomovým bojem, přímo se hovořilo. Víte, jak to vzniklo? Abych jenom stručně řekl, Castro samozřejmě pozval Sovětskou, poněvadž rok předtím byl napadený těma emigranty, poražený, ale zajistit si chtěl bezpečnost, takže pozval, že udělal základnu, kde byly rakety. A Kennedy, a teď to porovnejte s tím, porovnejte to s Povaltím, s Ukrajinou. Kennedy je to dost. Ten dobrý, sympatický muž řekl konec. Kuba je příliš blízká, 90 km od Kivestu, od Polidy. Tady Rusové nemůžou mít základ. To je náš zájem. Bylo pak jednání Kennedy s Kruščevem. Jaký byl závěr? V té hlavní krizi, kde jsme stáli před atomovým střetem, se dohodli. Poprvé. Dokonce. Ty dva. Výsledek? Rusové stáhnou svoje rakety tam, ale Američani stáhnou rakety z Turecka a dají záruku, to byla dětská strana, že nikdy nebudou dělat potíže, vojenské potíže s Kubou. 50 let to dodrželi, dneska už se dohodli na jiný úrovni. Čili i krizová doba má vždycky nějaké řešení a má pozitivní posun dopředu. Tak to šlo. Dneska si myslím stejně tak, není jiná cesta, a teď si řeknu, a tím skončím, aby to moc nedobře. Prosím vás, my jsme se vždycky učili a respektovali jsme to v historii lidstva, že rozhodující je moc. Might is right. Nejen, že je rozhodující, ale je to i pravda. Od moci. Ale dneska jsme v jiné situaci. Dneska jsme v globalizovaném světě, máme stejné problémy, srovnejte si priority americké politiky, 10 hlavních priorit zájmů, a vemte 10 hlavních priorit Ruské federace, oni jsou stejní. A řešení těchto priorit je v jejich vzájemné spolupráci. Jiná cesta není. To vám ovšem, to se nedozvíte. Ani zpráva, ani z televize, to vám nikdo neřekne. Jinými slovy, dneska je to slabost. Všechny ty nebezpečí, které my máme, to je o slabosti a ta má univerzální charakter. Když to moc, já jsem silný a já jsem slabý. Tam je o ničem jiným. Jinými slovy, je třeba se na to podívat tímhle tím způsobem. My jsme v NATO. NATO má jediný závazek. A ten závazek je zní žádné útočné věci, všechno vyřešit dohodou, všechno řešit spoluprací. Dokonce je tam jmenovitě v tom článku 1 napsáno, že je
nemůže se používat ani hrozby. Co to je, co tady čteme, to všechno? To jsou hrozby. A to prostě neumožňuje ani ta Washingtonská smlouva, kterou upodivu, já jsem učil vojáky, kteří měli několik Afghánistánů za sebou. Nikdo nesměl z našich důstojníků číst Washingtonskou smlouvu. Proč? Víte, jak je to velký? To je 14 článků na listu a 4. Jedna stránka. To nikdo nesměl vidět. A do dneška se o tom nemluví. Jinými slovy, já tím skončím. Každá krizová situace má řešení a zpravidla má i posun, pak si uvědomíme, že jsme lidi. Prosím vás, dneska byl World v Americe, je to trošku komplikovaný, ale přesto, v té Americe, já jsem tam žil v 67. roce do války, milionová demonstrace Central Parku proti válce, univerzity stály stávkovaly proti válce a za ty svoji správnou Ameriku. Já se dneska vašu Ameriku, musím říct, mám rád, ale chci mít tu Ameriku, jaká skutečná je. A čemu to? Mé jméno je Josef Rak a já děkuji všem diskutujícím za krásná vystoupení. A zejména děkuji naší milované Lence Procházkové, protože její projekt byl to, co já dávno už vím a mluvila mi z duše a měl jsem pocit, že jsem ho napsal já. To je poděkování. Zároveň bych tady chtěl v těch souvislostích vzpomenout několik málo souvislostí. Rok 68, tady to docent Radě Valenčík připomněl, byly obrovské studentské demonstrace. Já jsem si studentské demonstrace zažil jako 18-letý a 19-letý puberťák v Londýně. A tam to vrcholila vietnamská válka. A my všichni studenti, kde byli 100 tisíce studentů, a tenkrát v Jihoafrické republice probíhal soud s budoucím prezidentem a hrozil mu trest smrti, tak všichni křičeli a hesla. Yankees go home. Amici, běžte domů. Vypukl skandál My Lai. Jo, tohle to. Další věc je, nebylo zmíněno, že jediný člen Varšavské smlouvy, který neposlal svoji armádu do Československa, byl Nikolaj Čaušesku. Ten se nepodřídil Brežněvovi. Během barevných revolucí se nepodřídil dohodě zločinné a vražedné americko-židovské kriminální finanční oligarchie s Gorbačovem. A jak skončil? Ráno ho odsoudili s manželkou trest smrti a večer ho před kamerama popravili. A to máte, a strašně důležité je ve svých závěrech. Za vším zlem je zločinná a vražedná americko-židovská kriminální oligarchie. Uklidněte se, milý pane Rakova. Uklidněte se. Takže, dobře, já ještě to doplním. Je třeba si to uvědomit a v rámci, bylo tady několik řečeno, vytvořit vizi, jak naše problémy, a nejenom jak jsou České republiky, ale celosvětové problémy řešit, jaký jsou naše cíle, abychom žili v demokracii, přímé demokracii, ve svobodě a vzájemné komunikaci, toleranci a respektu. Na světě žije moc kultur. Já jsem poznal téměř všechny kultury, procestoval jsem si celý svět, 10krát jsem byl v Číně, byl jsem v Latinské Americe, několikrát, 11. září, kdo za tím stál? Ale teďka mluvím roku 1973, jo? Tady byla řeč o Kissingerovi, jak je geniální. To byl největší vrah a lotr. A prosím vás, když ho Baltazar Garzón, světově proslulý soudce, pozval na výslech za fašistické puče v 70. letech v Latinské Americe,
11. září 73 Chile viděla, který vyhazoval své politické oponenty zaživa do Atlantiku, tak okamžitě Baltazar Garzón, světoznámý soudce, který pozavíral stovky baskických teroristů, okamžitě byl vyhozen, okamžitě byl zničen, si dovolil moc. Reprezentanta amerického, a toho pozvaného výseku. Baltazar Garzón byl ten, co zadržel Pinocheta v Londýně, když si pamatujete, jo? Že povrazil někoho Španě. A teďka mám otázku. Jakou vizi navrhujete a strategii, jaký dosáhneme? Děkuji. Dobře, tak já poprosím pana Jelčíka. Já už se to odpracoval. Jednak doporučuju mu můj blog, případně občas třeba přečíst, co zpětně odpovídáš, většinou adres, který ty rozesíláš, že jo. Takže si to občas přečít a nekritizovat to bez čtení, to je taky strašně důležitý, protože když máme něco chytrého vymyslet, tak jsme měli být schopni vnímat svoje argumenty. No, já se domnívám jinak, že dobrým základem je ten Radovan Linta do dneška dobrý, akorát si ho třeba nesmírně váží a ten 68. to bylo nejenom jako, že něco vezmeme ze socialismu, něco vezmeme z kapitalismu, nazveme to socialismus lidskou tváří, to bylo opravdu promyšlená koncepce, co s tím dělat. Ten 89. už třeba tento letos neměl, jo. A jinak, tak možná aspoň takhle, říct podrobně, co dělat. Já třeba navrhuji, co nejvíce převeďme penzijní systém na to, že co tam dodal, ať to dostane zpátky podle pojistné matematiky. To není takový problém, je to mnohem víc solidárnější, než si to myslí, protože vlastně penzijní pojištění je pojištění proti důsledkům toho, že v důsledku přibývání věku někdo třeba není fit a ta solidarita je mezi tím, koho ta pojistná dálost nastane a u koho ne. Mimo jiné proto, aby jsme ten penzijní systém stabilizovali, aby nikdo neříkal, že je neudržitelný, a taky, aby peníze, které tam budou, aby je někdo nerozkrat ve prospěch různých mezinárodních částů třeba. Jo? To si myslím, že je důležitý, a tam lidi pochopí, že ty reformy jsou možné tak, aby se nerozkrádala společnost hora. Dobře, tak chce ještě někdo se vyjádřit, tady v panelistu, které otázce, je nějaká vize do Ne. Tak, další otázka. Poprosím na vás. Já se jmenuji Menzel, jsem redaktorem Svobodného vysílače. Chci říct jenom jedno, ten projekt už dávno existuje. Jak dál? Ta vize tady je. Je tu od roku 2009. My zveme každý měsíc autora té vize do vysílání. A je to interaktivní vysílání, kde se můžete i sami do toho zapojit, buď přes Skype nebo přes mobil. A ten autor je Moravák, je to inženýr Schrimbach. Jeho vize je taková, že zatím nikdo lepší, která by se dala použít za stávajícího stavu světa, nevymyslel. A ona je skutečně postavena na tom všem, o čem jste tady všichni hovořili, průřezově. Na tom, že úrok se musí zlikvidovat. Ale nejenom, že se musí zlikvidovat, ale že prostě narovnání vztahů mezi lidma se může dít jedině za předpokladu, že peníze ztratí svoji sílu, svoji moc, protože dneska světu vládnou peníze. A vy víte dobře, kde těch peněz je nejvíc a kdo nám teda vládne, to nemusíme tady rozebírat. Čili koruna musí mít tu samou funkci, kterou měla před rokem 1670, než vznikla v Itálii první banka posvěcená Vatikánem, a než se prostě z ní stalo normální zboží, který vlastně z koruny se dělá další. Koruna prostřednictvím úroku, lichvy, která je, co si budeme povídat, posvěcena všemi státy. A tohle to všechno by se mělo zastavit. A to narovná ty vztahy mezi lidma. Protože podnikatelé budou mít volnost, budou moct prostě podnikat, pokud bude schopný, tak poroste, pokud nebude schopný, bude mít smůlu. Ale bude ručit svým majetkem. A dneska víte, jak to je, SROčka zaniknou a pohledávky za nima prostě se nedají do moci. Takže
Já vám řeknu, na jaký webovce to najdete. Je to www.ekonomickareforma.cz. Je to dohromady bez interpunkce. A možná, že by bylo rozumný i k tomuto udělat besedu tady u vás a pozvat sem toho Šlibacha. Tak moc děkuji. Další otázka. Pokud nejsou otázky, nejde. Já mám jednu poznámku a jednu otázku. Poznámka je, že si myslím, že Amerika po roce 89 není to, co byla předtím. Jo, že to je dneska úplně něco jiného. Otázka na pana Baštu nebo na kohokoliv jiného. Mě by hrozně zajímalo, jaký vztah mají Rusové k Západu, ale jako stručně jenom základ, jestli tam je důvěra, není důvěra, jestli prostě, jaký je základní pocit? Já bych v tomto případě řekl, že oni sami neví. Protože na jedné straně mají k tomu Západu blízko. Já jsem tam to viděl na takových věcech, jako když byla Ruská federace, tak to vlastně byl stát z nouze, protože Rusové hledali svoji identitu a oni, ono to bylo trošku jako s náma, my jsme si taky zvykli na Československo. Oni se zvykli na Sovětský svaz a najednou, když měli být Rusové, tak nevěděli, co s tím. A takže začalo to Jelcinem, ale pokračoval v tom ve svém prvním období prezident Putin, který vždycky vymýšlel ideu ruské státnosti a dospěl k tomu závěru, že nejdůležitější je, to bylo v té první fázi, že a tady uvidíte, na tom uvidíte docela dobře se demonstrují ten vztah k tomu Západu. Na tom začátku on říkal, že to nejdůležitější je samotná ruská státnost, prostě existence ruského státu. Za druhé pravoslaví a za třetí slovanství. To slovanství oni pojímali velmi pěkně, já si vzpomínám, jak jsem šel s maďarským, rumunským, litevským, ale také bulharským a ještě slovenským velvyslancem na nějaké jednání do Kremlu na úroveň toho představitele pro ten centrální federální okruh a on se tak rozzářil a říkal, všichni jsme bratři Slovani, že měli jste vidět ty obličeje. No, já jsem pak z toho pochopil jednu věc, že oni to slovanství měli jako takovou tu zástěrku k tomu, jak se přihlásit k tomu Západu. Protože pro mě ten Západ byl strašnou spoustu let ten největší nepřítel. A oni, když by se hlásili k evropským ideám, tak se k ním chtěli přihlásit přes to slovanství, protože jako, no, dneska už tam to slovanství nemají, dneska už se mluví o té Eurázii, o tom, že oni jsou někde na pomezí mezi tu Asií a tou Evropou a že by si měli brát to nejlepší z toho, ale To vnímání je takové, dneska převáželo to tradiční, že když nás někdo napad od Napoleona přes Podolští, tak vždycky to bylo ze Západu. Takže tohle je třeba brát tak, že je to prostě součást jejich dějin, ale pravci to prostě pravda. Takže jo, to je, já bych prostě ten jejich vztah viděl, ale zároveň kulturně vědí, že patří k nám. Děkuji.
Děkuji, ještě pan Malaček chce doplnit. No, ne, já se chtěl sdílet, ono to nakonec bylo řečeno, ale přece jenom, oni tu jdou státností obrovským způsobem odvozují od veliké vlastenecké války. Jo? Oni vlastně zaplnili tady tohle ten deficit idei, který vznikl tím, že tam ten, to marxisticko-lenický pojetí jako se dostal do defenzivy, tak to zaplňují tím netosem té veliké vlastenecké války, a to víc, než si dovedeme představit, nebo oni jsou velmi zlí. Ale nejenom toho, druhý, čemu se obrací, ale to taky říkal, že tak je té napoleonské válce. Zajímavé je, že mnohem méně už se obrací k té první světové válce, kterou svým způsobem, kde také obstává, jak to carské Rusko, tak potom i to sovětské Rusko, ale k tomu se chovají velmi jako decentně, ale tyto tři velká vítězství jsou asi tak základem té jejich identity velmi podstatně. Nemyslím si, že by tam utihl ten spor, jestli jsou to euroazijský, když ta Evropa západní dělá všechno pro to, aby jsme je hnali svojí neschopností a budoucí nestabilitou, to aby na nás vůbec nespoléhali. To je potřeba si také uvědomit, že oni velmi pragmaticky uvažují, říkají si, stojí nám vůbec nějaká ta Evropská unie za to, abychom se tady angažovali, když se tady nabízí perspektiva úplně jiné konstelace světa, jo, my se taky asi tady musíme trošku víc snažit. A já ještě v té vlastenecké válce, já doplním, že letos byla v květnu v Petrohradě s kolegou fotografem skupin a účastnili jsme se toho pochodu Nesmrtelný pluk. A to opravdu byl zážitek, já jsem o tom napsala esej, možná jste to četli, která se jmenuje Petrohradě pořád Leningrad. A tam šlo po tom městském prospektu půl milionu lidí, většinou teda mladších, a nesli fotky těch svých rodičů, pravodičů nebo sourozenců, kteří bojovali ve válce a někteří padli, jiní byli raněni. A to byl les tváří, který kráčel těch 6 nebo 7 kilometrů 3 hodiny poměrně rychlým tempem. Na každé křižovatce se přidávali další a mnozí se naspívali, byly ty harmoniky a mladé dívky byly v uniformách, bylo to. A na chodnících stáli veteráni, stařičky, jako takový křehcí anděle, a ty lidi je zahrnovali do slova těma květima, takže tam ten etos té vlastenecké války a těch, já nevím, 22 milionů obětí opravdu je tou momentálně největší silou společenskou, která formuje ten pojem vlastenectví. Tak, další. Což my neznáme. Tady pán vpředu. Tady, tam se je vlastně. Dneska se mě dotazovalo pár lidí, jestli se budu vyjadřovat dnešnímu výročí 21. srpna. Já jsem o tom přemýšlel, možná, že něco napíšu, ale napíšu ne něco, protože nejsem politolog. Ale z toho samozřejmě mě bylo 8 let, když bylo 68. A co pro mě z toho plyne dnes, to zamyšlení na tou historii i na těmi nedávnými okamžiky, které máme za sebou jako národ, tak ono je potřeba si připomenout, že přátel se i z pragmatických důvodů mohou stát i nepřátelé, a nestalo se nám to 68. poprvé, stalo se nám to poprvé, nebo dříve ve velkém, i v době nástupu nacismu, kdy se na nás naši spojenci na západě kašlali a podepsali Mnichovskou dohodu. Takže to, co z toho plyne pro mě, je, že tato země a tento národ by si měl uvědomovat sám sebe daleko víc, být více vlastenci, a více být schopen hájit svůj suverenitu diplomaticky, vojensky i jiným způsobem, i vědomostně a tak dále. A pokud tady se někdo ptal na to, co můžeme s tím dělat, tak my jako Česká republika, která má 10 milionů obyvatel uprostřed Evropy, uprostřed jakéhosi boje velmocí o nové rovnováhy a o nové mocenská postavení a sféry vlivu, tak my můžeme, a to já vzkazuju i politikům, kteří jsou nade mnou, že bychom se jako Česká republika mohli stát jakýmsi mostem mezi tím obávaným Ruskem dnes
a mezi tou západní demokracií, protože nesouhlasím s tím, co tam příklad říká pan Kovář, který v podstatě se vyjadřuje tak, že my bychom měli napomáhat nějaké vnitřní revoluci v Rusku, aby svrhli Putina a tak dále. Na otázku, co bude po Putinovi, už žádná odpověď není. Takže jako já si ji dovedu představit v hnědých košilích a s atomovými zbraněmi. To mě cesta nevede. Takže říkám, ano, Rusko jí bylo, je a bude součástí evropského teritoria, bude součástí globálních velmocenských záležitostí a jediné, co se s tím dá dělat, je s nimi mluvit. A to mluvení ale musí být tak, že když on mluví na mě, tak já mu rozumím a on musí mít jistotu, že já rozumím jemu a když mluvím já na něj, tak i on musí rozumět mě a já musím mít jistotu, že on rozumí mě, protože pokud to tak není, tak sice oba mluví, ale je to o ničem. Takže to je ta cesta a pokud jde o to, co my můžeme jako ta republika dělat opravdu mnohem více se zaměřit na mladou generaci, protože podívejte se, kolik je tady mladých lidí dneska. Když jsem si ráno poslouchal televizi, když jsem si díval na televizi ráno, tak řekli, že 68. 21. srpen, že to v podstatě registruje mezi 14 až řekněme možná 30% obyvatel. Já jsem byl teď odpoledne na Václaváku a tam se to slaví tím způsobem, že tam je koncert, pana Knížáka tam byl, a uprostřed mezi lidma, turistama ze zahraničí, kteří si to všechno točejí a vnímají tu atmosféru, která je dneska jistým způsobem speciální, tak se tam válejí 4 nebo 5 bezdomovců na zemi. Policistu nevidíte, takže já jsem šel vyhledat policistu na Václaváku, jsem nenašel ani jednoho, tak jsem volal na 155 a tam laskavě někoho pošlou a udělají trošku pořádek, zvláště ten dnešní den. Takže ta naše země je na tom tak, že v podstatě my k tomu vůbec nemáme žádný vztah s tímto věcem. A je, my jsme tady asi mě 56, nejsem úplně nejmladší, ale úplně nejstarší. A bohužel teda ten náš vliv na tu mladou generaci není úplně optimální. Já mám rodinu, takže samozřejmě bych měl začít doma, to znamená pracovat se svýma dětma, snažit se, aby se ve školách něco změnilo a tak dále. A to je to, co může udělat každý z nás. Děkuji. K tomu školství, já hrozně ráda opakuju jednu větu Karla Havlíčka Lubeckého, který říkal, nebo napsal, existují toliko dvě politické strany na světě. Strana spravedlivých a nespravedlivých. A poznáte je podle toho, která školství podporují. To se nezměnilo a já mám taky 3 děti a už mám vnučku, která začíná chodit do školy, takže já vidím, jak to školství upadá de facto. A jak místo, aby z těch dětí dostali osobnosti, tak se s nima zachází jako s materiálem. A tak další otázku. No tak byste přeložil. Já mám dvě otázky na pana redaktora Vetranka. První je vysloveně teda osobní, týkající se roku 1968, a sice té noci. Já nevím, jsem slyšet? No, no. A sice té noci z toho 21. srpna. Já jsem se vždycky domníval, když potom, když jsem četl nějaké podrobnosti, volal jste Smrkovskýmu, že Hofmann jako ministr nechal nabídil vypnout to. Ne, to byl Jirka Dinsbier. A Věra Šťovíčková, ty volali, ale byl tam ještě někdo. A to byl hlasatel, který už je teďka mrtvý, umřel minulej rok, tak ty prostě zapomněli na jedno, že existuje taky rozhlas po drátě. A když tohle to slyšeli, tak zapomněli ještě na jednu věc, že máme normální lidi třeba v elektrárnách a elektrárny nejsou závislé na telefonu, ty mají přes ty sítě svoji vlastní spojovací síť a ty poskytli třeba okamžitě do Ostravy, do Bratislavy a dokonce do Mnichova to, co se tady u nás děje. A potom, jak mě říkal Jezdinský Karel,
okamžitě to začali dělit západní vysílače, to, co dostávali původně z rozhlasu po drátě, vracet na různých vlnách, kdy lidi, my jsme byli tedy vypnutí, ty hlavní vysílače, tak to lidi ladili a najednou slyšeli Prahu, ale to byly třeba vysílače, které byly z Itálie a které byly z Německa, což bylo a z Rakouska. To bylo nejzajímavější. Já jenom, abych to dokončil, Smrkovský na to odpověděl tenkrát, poněvadž to šlo, říkal takového Hozmana, neposlouchejte, je to proti státu. To jsem slyšel, ale mě zajímalo, kdo to byl, protože to bylo spojené s souvislostí nějak s vaší osobou, aspoň já jsem se tak domníval. Ne, já jsem byl vzbuzený manželkou na Jizerských horách, jsou tady, tak jsem skočil do MBčka a během dopoledne jsem stačil přijet do Prahy. Parkoval jsem auto, protože tam už hořel tam u kostela na Míráku. Běžel jsem dolů Balbínovou ulicí a tam už mě zastavil vrátnej od našeho autoprovozu a říkal, Honzo, dolů neješ, tam se bojuje a tam se pokoušej ty Rusáci se dostat dovnitř. Je to tady v Sedmičce, čili v době jsem do autoprovozu, tam do podsklepí a v podsklepí byla Sedmička, nouzově stanovená to vysílání, no a tam byla už Sobíšková, Šťovíčková, další decíli, Svejkovský, myslím, tam byl, no a já a to, potom jsme vysílali a v okamžiku, kdy nás zabrali, tam je jedna zvláštní místnost, který se říká galerie. Když si odtamtud totiž koukali na velký studio, kde byly orchestry a z té galerie, z té balkónku, propojovali mikrofony. Potom už to nebylo na balkóně, ale jméno galerie se říkalo místnosti, kde byly všechny propojovací uzly. A v okamžiku, než tam stačili Rusové vpadnout, tak Pepik, který je Havlíček, vedoucí techniky, stačili napevno zaletovat vzadu šňůry. Takže když tam přišli Rusáci a vytáhali šňůry, zamkli tohleto a hlídali to, tak hlídali nikoli vypnutou centrálu, ale zapnutou centrálu. A to pak bylo, my jsme vysílali jak i dneska Díkova ulice, že jo, rádiu už stačilo prodat tu takzvanou armádní vilu, potom tu jsme vysílali a ještě tam jsem vysílal s Jirkou Šránkem, který mluvil německy, anglicky a další lidi tam byli. Potom, jak je Jizerka divadlo v Muslích, tak pod tím 200 metrů měli italský komunisti svoje studio. Jednak předstírali, že vysílají italský komunisti svou propagandu do Itálie, hodně kač z Itálie. Ale večer se přeladilo a bylo to k dispozici jiným stanicím. Tak odtamtud, od téhleté takzvané italské vily jsem 25. vyhlašoval generální stávku a musel jsem držet vysílání půl druhý hodiny, protože se jim podařilo všechny ostatní místa přerušit. A potom Julka Bělorová, Redlová, technička mávla, že už můžu přestat vykládat o tom, že musíme být stateční, protože už bylo spojení na Bratislavu, které se říkalo město obilia. Tak to bylo takové tyhle ty noce. Ještě druhou otázku, to je trochu konfrontační. Mluvil jste o třetí cestě. Kolega Radim Malenčík, když si na můj nátlak, dokonce napsal o tom krátké pojednání. Když teda dneska znovu tu otázku vracíte, nezdá se vám, že trochu jste pod sociologickým vlivem teda Hegla a svým způsobem sociologického vzorku francouzské revoluce. Podívejte se, když vezmete celou politiku Spojených států od roku 1945, kdy
důsledku Roosevelta se rozdělil celý svět na ty dvě části, bez ohledu padní komu padní, abych to vykrala jen nepůsobným míře, tak Spojené státy prakticky dělají politiku celou dobu na svůj účet a vůbec jim v zásadě nezáleželo na spojencích, pokud to nebylo účelově. Tak to ne, rozumíte mě, já to říkám v souvislosti s tím, že jste otevřel ten Hegelův, ten třetí, teda třetí cesty, synteza, antiteze, teze, antiteze a z toho, že je synteza. Hegel se dopracoval k ideálnímu státu pruského, stělesnění pruského státu a tady to možná také nebude. Já mám dojem, že spoustu lidí levicového zaměření je tomu trochu svým způsobem jako poplatnost, zejména tomu vzorci té francouzské revoluce, tak jak to běželo. Myslím jako revoluce, revoluční termidor, vojenská diktatura a kontrarevoluce. Já jsem si vzpomněl i na Sacharova, na jeho teorii konvergence. On totiž, jak to vypadá, socialismus nefunguje a kapitalismus funguje špatně. Žvanecký, ten satirik, říká, že komunismus zahníval sociálně a kapitalismus zahnívá kapitálně. Takže když se to takhle jdeme, já jsem ochotný se vzdát jakýchkoliv teorií, já chci jenom, aby lidi nebyli pod útlakem ekonomicky a aby byli svobodní. Když někdo vymyslí, jak na to, tak já mu budu fandit. Já netrvám na žádný kolotkulí, ale chci vám říct ještě jednu věc, mimo vaši otázku. Tady se někdo ptal, jak vypadá dnešní sovětská nebo ruská společnost. Naťukejte si v počítači šanson, psáno 3x2TV, šanson jako shanson.tv a budete tam mít prakticky 24 hodin denně, jak co se dneska v obrovských sálech, kde je obrovská spousta lidí, co to poslouchá, co dneska se v Rusku zpívá. Jakmile uvidíte styl těch písniček, zjistíte, že tedy tam americký rock and roll a západní a žvavý a děsivý zvuky místo hudby nemají místo. Jsou to melodické písničky, některé jsou strašlivé, tak jako znáte to, jak když se písnička nepovede. Ale máte tam způsob, jak oni myslejí, jak oni zpívají a jak na to reagují a o čem to je. Ano, když to budete 2-3 dny zkoumat, tak řeknete ano, dneska to Rusko je jiný. No tak, jestli tak. Otázek, tak tamhle pán s bílou mám za dolů. Ano. Tak mě uslyšíte, já mám slabší hlas. Zaprvé se chci paní Lence omluvit, na Václaváku jsem vás chtěl fotit. Vy jste se mi usmáli do objektivu a z těch dvou fotek nebylo nic, bylo to černý. Dneska se povedlo, to je jenom omluva. Jsem ročník 37, jmenuji se Pavel Hušek, jistě tady budou moji vrstevníci asi. Za prvé vzpomínkové akce, já jsem žil 25 let na západě, emigroval jsem v roce 67 a toto všechno jsem pozoroval v západní televizi. Než se k tomu, než vyslovím otázku, kterou mám tady na 12 řádcích, možná na pana Petránka, možná, nevím, přesně kdo, pánové si vyberou odpověď, řekněme, tak vám jenom chci malinkatou krásnou vzpomínku. Byl jsem tehdy, někdy jsem byl s kolegy prostě ve Frankfurtu na autosalonu, dělal jsem z této branže. A po skvětletí autosalonu jsme si šli do garáží pro auta. Samozřejmě jsme se na západě na autosalone kdekoliv stýkali s kolegami z Čech, tady z Prahy a tak časopisu. A jeden kolega mě říká, hele, mám tady někoho, kdo by s tebou chtěl mluvit. Počkej, tamhle je. A já jsem nevěděl, mám dobře, no tak přiběh nějaký člověk, on povídá, je z Ruska.
teda ze Sovětského. No tak přilítnul ten kluk, on mě padnul kolem krku a začal plakat, aniž by se jméno prohlásil nebo co. Začal plakat a začal říkat, já za to nemůžu, že naše tanky vjeli vám do Prahy. Pak začal plakat dál, že za to nemůže, že teď já musím bydlet na západě a ne ve svém vlastním městě. A takhle mě plakal. Čili to je odpověď na jednu z momentek, kdo řekne něco proti Rusům. Proti Rusům neříkám nic. Sovětský je co jiného než Rus jako takový. Nevěděl jsem, co mu mám říct tomu klukovi. Já jsem ho poklepal, on byl z časopisu za roli, on z Moskvy. No, byl to redaktor. No. To byla jenom vzpomínková básnička. Těch 12 otázek máme, prosím vás. Bylo to napsáno, 12, jednu, 12 řádů, promiňte. Bylo to napsáno, pochází to z roku 88 z článku Creed of the Freedom, nebo anglicky War of Peace, vycházelo to na západě a byla to oficiálně na to studie síly západu východu. Jo? To vycházelo každý rok, já z toho mám takovýhle různý článečky. Toto mě zaujalo. Dopis Lenina z roku 1920. To tady ještě nebyla komunistická partie. Pamatuju si, ze školy jsme se učili, že v 21. se psal panu tehdejšímu ministrovi zahraničí G. Čičerinovi. To G nevím, co je za přesné jméno, možná, že vy to budete vidět. Máme. To je jedno. A teď ta věta. Kapitalisté a jejich vlády budou přivírat oči nad našimi činnostmi. Takto se stanou nejen hluchoněmými, nejbrž i slepými. Budou nám poskytovat půjčky, kterými nám budou pomáhat podporovat komunistické strany v jejich vlastních zemích. Budou nám dodávat materiál a technické vědomosti, know-how, říkáme, které postrádáme, a vybudují nám obranný zbrojní průmysl, který potřebujeme pro naše budoucí útoky na naše podporovatele. Budou se sami namáhat připravit své vlastní zničení. Dopis Lenina panu Čičerině z roku 20. Učili jsme se ve škole báseň, možná si mozí pamatuje, Lenin maják, Lenin zvon, tady přidám Lenin prorok. Je to proroctví do budoucna? Prosím, pánu, je to jako otázka poznačená, protože... A je to trošku nad věcí, abychom se trošku od... Paž nevím, jestli tyto věci jako jsou důchody, jako to, jestli toto dneska vyřeší, no, určitě ne. Spíš je to něco... Děkuji. No, to Lenin potom zkrátil tuhletu myšlenku a říkal, že jako kapitalisté nám rádi prodají provazka, na kterým je potom objezdíme. Ale jenom bych tady k tomu chtěl doplnit, že jako Lenin byl samozřejmě dobrý politolog, který uměl úměrně přesně odhadnout počínání, v tomto případě i racionální počínání té druhé strany. Přátelé, já se musím jednout. Já budu doplnit ještě k tomuto. To je dost posvátný moment dějin, protože jednak Čičerin se stává komisařem, byl tedy komisaři, několik ministří zahraničí, ne bezprostředně po revoluci, protože nejdřív vyměnili za sera Ramsiho, který byl dopadený údajně jako ruský rezident, a pak ho vyměnili z anglického vězení, kam se ovšem dostal nikoliv jako agent bolševiku, ale agent carského Ruska za první světové války. A jako vlastně úžasný, nebo ne, carský politik, Lenin okamžitě pověřil funkci komisaře pro zahraničí, protože on tady byl už trošku nemocný Lenin, to si svůj duch chytil v Praze mimo jiné, ve Velkově 12, tak si netroufli na mimořádně významný jednání do Janova. Tam to zvojili Američani, oni chtěli ženevu, ale špatně zvali tu transkripci, takže ta zkuska o ekonomickým poválečním uspořádání se konala nakonec v Janově, což bylo dobrý, protože tam
žila ruská šlechta stále napojená z pravodajské struktury a v Rafale měli nejvíc lidí a tam vedla to separátní jednání, potom Churchill s tou německou stranou a podepsali tu první hospodářskou dohodu. Také se vyjadřoval, aby ten Čičerin pochopil, on měl takové velikoruské šovinista trochu, proto měl k němu není takovou důvěru, jakou roli tam se hrát, co se tedy skvěle podařilo. Děkuji. Tomu dodal jenom to, že nevím, jestli jde o Leninovo přání, anebo spíš o Leninovu transkripci fungování zbrojního průmyslu. To je to, o čem mluvil Eisenhower v tom svým posledním projevu, kde na 60. bránice se větší vojensko-průmyslového komplexu, dnes stát se jeho otrokem, protože, a tady řeknu jenom jednu věc, která je důkazná na konci války, ve Spojených státech výslovou válku platil zákon zakazující obchod s nepřítelem. Dodržování toho zákona bylo v gesci ministerstva financí a na konci války ministerstvo financí zaměstnávalo 3000 vyšetřovatelů, kteří vyšetřovali americké porušení zákona zakazujícího obchod s nepřítelem. Čili jestli si to Lenin přál nebo nepřál, je úplně jedno, mechanismus toho víme. Z historie, třeba britský průmysl vydával z granáty a tak dál, to není věc, která by začínala 20. stoletím, takže myslím si, že to není, že to bude jenom spíš jako aforismus. Paní Novotná, já jsem si jenom vzpomněla, že v tom roce 68, před tím srpnem, tady probíhalo vojenské cvičení zpřátelených armád Varšavské smlouvy. A letos tady probíhá a bude probíhat cvičení, který bude tady mít návodčí, který budou navádět na strategické cíle, budou tady bombardéry, budou tady stíhačky asi ze 4-6 států. Nějaké srovnání bych k tomu chtěla slyšet a něco o nebezpečí takových cvičení. Takže zemanovský bonmot, máme to výročí 68. roku. Mě to jednání v tom 10. patře ČVUD, Frau Merkel, tak hodně připomíná to vagonové jednání s Černé nad Tisou, ale to je možná takové věc. Můžeme říct, že jsme protestovali cvičení, respektive proti tomu, že se o něm nejednalo v našem parlamentě, že to jenom odsouhlasila vláda a vlastně byla porušena ústava, protože cvičení cizí vojsk musí projít jednáním ve sněmovně i v senátu a k tomu nedošlo, takže jsme napsali dopisy všem poslancům, kde jsme žádali, aby vyvolali mimořádnou schůzi, kde by se jako k tomuto bodu jednání, ale nenašlo se tak 40, kteří to byli ochotni kvůli tak důležité věci svolat mimořádnou schůzi. Je tady poslanec. Pan Chalupa by něco chtěl říct. No tak to slyším. Tak, další otázky. Ano. Prosím vás, já bych se chtěl zeptat, jestli na pana Petránka vlastně, když říkáte, klikněte si na ten šancel a tak dále. Teď, když má být ta nová komise do konce roku 30 člená na všelaký kontroly na těch webů, či se vlastně bude moc ještě klikat? Vám, že o tom víte. A pan Chalupa by možná apeloval na ty správní představitele. Děkuji. To v podstatě otázky jsem nerozuměl. Jestli vypnou klikání. Ne, to si můžete na počítači prostě. No, já vím, ale teď koncem roku už má být nějaká komise, která bude kontrolovat weby a pravděpodobně bude nějaký jaký vysí protištvavý vysílači. To je to pana Kovance.
Ano, ano, ano. A byl Gabala. Já myslím, že nebude mít úspěch, to se nemůžete. To, co je internet, to je prostě virus dobra i zla a otázka je, na co jste infekční a na co jste imunní, no to je vše. Já bych k tomu dodal možná jenom jednu věc, jako pokud ta komise si vezme nějaký program z Číny, tak bude moc blokovat všechny ruské rozhledy. Ale mám takový pocit, že si to zatím netroufí. Ale pak se to mají. Zase jeden ze skromajitů svobodního strany a internetového. Máme hodně vyšlačené. No, ale jsme, prosím vás, vyšlačení ve svodce vys jako závažení médií. Protože říkáme pravdu. Stává se nám, že platí akce čistý stůl, který Biska rozjela. A té akci se hovoří o tom, že tyto závadné vytipované weby budou za prvé dekonstruovány a za druhé jim budou vypínány krátkodobě internet, internetové rádio. A nám se to stává. Na poslední tam máme kromě jiného šéfredaktora Aeronews.cz, který pracuje ilegalitě, tak jeho Biska může najít milovým pořad reportéři České televize, kde mě tam tahali, já jsem tam nechal. A při tom posledním pořadu, ti, kdo nás postupuje, to vidí, nám vypadoval třikrát během půl hodiny, když jsme se to dobrali nejdůležitější otázkám, ohledně konkrétně, ohledně cvičení a možného zvrhnutí se, tak nám ten internet vypínal, včetně skypového spojení, protože pan šéfredaktor je v Česku, tak nám to vypínali třikrát, čtyřikrát a konec nám spadlo úplně to vysílání a to se nám normálně neděje. Takže to je přesně fungování toho komise, pana Chovance, prosím vás, a to je z praxe, až teda s panem docentem Valečíkem se nám to stalo, že nám to shodilo. To nám shodilo krátkodobě na dvě minuty, protože musíme platit vysílací stejnové čtyři, protože to můžou přepnout, když nám je co hodně čtyři možnost, a jeden máme dokonce samozřejmě, protože na ten hodně můžou. Takže toto, co říkal pán, s tím klikáním, tak už funguje. Je to čistý stůl a je to spuštění zhruba od konce května za začátkem června. Já bych pro všechny dále sloužící opozičníci jsme své psací stroje nevyhodili. Máme je pořád. Kdyby došlo k tomu. Je pouze jedna horší věc, než mít na svolce DIS, nemít na svolce DIS. Jsme tam v dobré společnosti, to je obecně řečeno. A na druhý, pokud vám nevyhrožují smrti, tak jako se to stává mě, takže to by jeho nevadilo. Ale opravdu, samozřejmě se dáte své oznámení, ale nikdo se neděje, protože když se někomu z opozice, to není pokůj, když se mu někdo je způsob, že bych vás nepořádal. Ještě jednou přihlásil o slovo, když už jsem byl osloven. Tady k těm věcem, co tady říkal pán, já nevím, jestli jsem opozice nebo koalice, podle vlády, tak jak je postavená vláda, jsme sice koalice, ale máme tam s tím problém. Já jsem pro ty, kteří nevědějí, tak jsem za hnutí ANO 2011. A tu zprávu, kterou tady pán řekl, o tý byste, tak já jako poslanec říkám, že o tom nevím. A že pokud takováhle informace je, že jste si mohl, jak jste se tím dostal, protože to bylo vlastně. To je zase nějaký důvod, pokud je to pravda, a pokud to není pravda, nebo pokud to nevíte, tak vy samozřejmě máte právo obrátit se na svého poslance
a žádat, aby se to prošetřilo na kontrolní komisi pro BHS. Pokud se tak neudělá, potom se bavíme o nějakých hypotézách, ale toto právo máte. Pokud jste podal testní oznámení, komisie spotřebováte postupuje tak, jak by měla, tak máte právo se obrátit na generální inspektora ženevských sborů, která tu vaši věc prošetří, zda je s ní nakládána bez dohledu se zákonem. Takže na spoustu věcí má stát své nástroje. Pokud jsme tady mluvili o nějakých pravdách, tak každý z nás má nějakou svou pravdu. Jsou pravdy a jsou fakta. Takže jako pravda, o tom se hezky diskutuje, ale je potřeba vycházet z faktů. Pokud jde o to cvičení, které tady bylo zmíněno, ten dopis mám samozřejmě k dispozici. Já, abych se teď nedopustil nějakého kopat ze své strany, nejsem si úplně jistý, jestli to sněmovna projednala či neprojednala, nicméně, já jsem předseda výboru pro obranu, rozhodně není potřeba svolávat žádnou mimořádnou schůzi, určitě to tedy na základě i toho, co jsem tady dnes slyšel, tak to dám do programu jednání výboru pro obranu, který je garančním výborem sněmovny pro tyto záležitosti. V každém případě veškerá vojenská cvičení musí projít sněmovnou, není potřeba přijít k mimořádným jednáním sněmovny, protože sněmovna zodpovídá za tyto věci, zodpovídá i za peníze, které to bude stát a tak dále. Ale upřímně řečeno, pokud politická reprezentace doba 20 let zpátky schválila a vstoupili jsme jak do NATO, tak do Evropské unie, tak z těchto smluvních závazků, ať se nám to líbí nebo ne, vyplývají nějaké věci. Jestliže se s někým na něčem domluvím a dám mu na to ruku, tak prostě mám dvě možnosti. Buď projednám a vystoupím z toho svazku přátelského, anebo plním to, čemu jsem se zavázal. Vůle dneska politická i podle voleb tak není o tom, aby jsme vystupovali ani z Evropské unie, ani z NATO. Je otázka, jak obě organizace fungují, ale není o tom, o čem vystoupit. Osobně si myslím, z hlediska toho, i tak, jak se tady dneska bavíme, zopakuju, jsme malý 10-milionový stát uprostřed Evropy, kde se mezi sebou mydlejí velmoci už od 12. století, od 16. století. To nejsou keci, tak to je... Ale můžete žádat výjimku. Nemůžete žádat výjimku. Ano, můžeme se stát neutrální zemí, ale to nerozhodne ani poslanec, ani jedna politická strana. Na tom se musí shodnout celá politická reprezentace. A to je diskuze... Abych teda tady přečekoval, jestli mohu. Slyšel jste Vladimíra Bukovského? Prosím vás, teď mluvím já. No ne, k tomu vašemu. Ne, teď mluvím já. To domluvíte do sebe. Takže, pokud nevystoupíme z NATO, tak jsme povinni dodržovat nějaké závazky. A opakuju to, co jsem řekl, jsme uprostřed Evropy. Dobrovolně jsme se přidali do nějaké kolektivní ochrany. V této chvíli tato země, politická reprezentace, nemá k dispozici žádnou jinou kolektivní obranu a mohlo by se nám velmi rychle stát, že pokud nebudeme nějaké širší skupině, která je ochotná aspoň navenek se bránit, když jsem tady říkal, že se na nás vypadli 38., tak přesto jsou tady nějaké závazky a jako jestli chcete zůstat uprostřed Evropy jako nahý v trní, i tato cesta je možná, ale pak si nás rozebere kde kdo. No. Já říkám, že my sami musíme si být jistí tím, že jsme schopni se bránit v případě nějaké agresie. No, 39. si nás projeli Poláci, Maďaři, jako o čem tady mluvíme? Já jsem jenom nevhodný, že to cvičení byste nechali schvalovat až poté, co proběhne. No. Počkejte, já bych to upřesnil, pan poslanec je člen výboru obrany, takže by měl vědět, že tu 700 projektů, což je sněmovní tisk, tu výboru obrany projednal. Takže pokud to nevíte, tak vám to teďka sděluju. Projednali jste 695, to jsou průjezdy. Neprojednali jste změnu průjezdu, to byl Cyberspy, to byla 802, tu jste vůbec ve výboru neprojednali, přestože vám to pan organizační výbor dodal. Něco jiného je, jestliže se zúčastníme 115 cvičení v zahraničí a 65 cvičení děláme v České republice, problém je v tom,
že konkrétně Apple Strike 2016 pořádá Česká republika a aby to dorazila, tak se sem pozve strategický bombardéry B1 a B52, aby přesně na tom východě, jak vy tvrdíte, jak tam zlobí a jak nás chtějí, pokud možná i podle některých obsadit, tak aby byli jo ve střehu, protože my neděláme nic lepšího, než prostě provokujeme. A zodpovídá za to poslanecká sněmovna, potažmo vláda. Vláda tohle odsouhlasila, mimochodem, jako vláda porušujete dokonce to, že vám ministerstvo zahraničí řekne... Já nejsem vláda. Já vám vysvětlím, jak to funguje a měli by se... Vy kontrolujete vládu, z toho se nevytočíte, pane poslanče. Tak vy dokonce porušujete určitý články, které jste si vnitřně dohodli. Vy porušujete to, že vy máte předkládat seznam letadel, který v České republice budou operovat, což máte z ministerstva zahraničí, a vy dokonce, ať jste výbor obrany, tohle se tam museli probrat, pane poslanče. A probírali jste to tam. Já jsem ještě na tom výboru dokonce byl, tak jsem vás za to upozorňoval. A to nechci ještě mluvit o vojenském zpravodajství, je 601, která je oným orgánem, která dělá vlastně pozici na očích a školí cizí vojáky pro to, aby se naučili zaměřovat strategické cíle. Já vám ukážu mapy z roku 2015, nechte mi domluvit, kdy vy prostě ty strategické cíle dokonce tvoříte v České republice. Tohle si může skutečně dovolit jenom tento systém, tato vláda a bohužel nečinná poslanecká sněmovna. Protože kdybyste byli činní a vy se vymlouváte, že jste svolali, vy jste mohli jako ano, pan Stropnický nám mimochodem odpověděl na ten dopis vám, že je nečitelný. A jestli máme nějaký úkol pro ministerstvo obrany, tak ho máme dodat. Jo? Mluvím za ne základnám, abychom si rozuměli, kde jsme. Jo? Jo? Takže ty problémy, a mohl bych vám přečíst ještě reakce ostatních poslanců, a ty říkají, no my toho Stropnického to necháme, protože v tomhle, co oni provádějí, my se angažovat budeme. A to jsou vaši poslanci a jsou to poslanci, chtěl bych, že vzpomenul pana Seďu a to je jedno. Takže ten problém je poslanecký sněmovně potažmo ve vládě, protože vy tu vládu nejste schopni zkontrolovat. Pane, můžu? Za prvé, vláda má jisté kompetence a o ty rozhoduje. Stejně se to stalo, a já s tím taky nejsem spokojený, v případě kvót. Sněmovna odhlasovala, že nebudeme přijímat uprchlíky, pan premiér a vláda rozhodla, že přijímat budeme. A sněmovna na to nemá sebe menší vliv. Pokud vláda a pan premiér rozhodli o tom, že se bude hraje to, o čem se tady bavíme, a nechci zabíhat do podrobností, protože některé ty věci jsou fakt citlivé, takže jako některé ty věci týkající se vojenského zpravodajství to tady rozhodně řešit nebudu. Pokud jde o to, jak se chová sněmovna, tak já nejsem pan Stropnický, to za prvé. Za druhé nejsem člen vlády, jsem místopředseda výboru pro obranu. A věci, které mohu ovlivnit, ovlivním. A ovlivňuje tak v tom smyslu, ve kterém jsem tady už hovořil. A jestli se vláda rozhodla v rámci jakýchsi dohod, v rámci NATO, že se to cvičení udělá tentokrát u nás, tak se pravděpodobně asi dělat bude. Stejně tak, pokud, a je to, já nevím, co pan Seďa vám napsal, taky nerozumím to, co vám napsal pan Stropnický, to nechci tady komentovat, protože o tom nic nevím. V každém případě, my se zúčastňujeme zase cvičení v Německu, kde například cvičila 7. mechanizovaná brigáda, účastníme se cvičení ve Británii, takže zase my jezdíme na cvičení na a opakuju, pokud jsme členem nějaké aliance kolektivní, a já netvrdím, jestli je to dobře nebo správně, jsme jejím členem. Ale si Washingtonskou smlouvu. Přečtěte si Washingtonskou smlouvu, základem na to. Tam není nic o tom, že se to udělá cvičení a že se bude provokovat prostě. Já nejsem člen na počátky. Já jsem jeden z 200 poslanců. My si s panem Šalkou seznámíme, říkáme si to. To porušuje samotné principy NATO. To nemůže být naší povinností. A toto porušuje principy NATO. To je nasvědčování prvního jaderného úderu proti Rusku. Vy jste to nepochopil. To byste mohl to poslat, když jsou tady strategické jaderné bombardéry a vzdušné pod určitou záminkou zbraní jaderných vojska. Nikde nemá náš stát ochránit, že by se zbraně nechtěl na naše země, jak je do Rumunska nebo do Bulharska. Já už pokoušel, že jsem
těšitelným, že dovedeme debatovat, přemýšlíme, až máme kritický rozum. Příště se zvědomeme.